Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Klasicky vás zdraví Uber na dvojce Velká Práža. Ahoj. Ahoj. A dneska pojedeme o Bayernu Mnichov, takže je tady s náma Štěpán, který minule chyběl. Ahoj Štěpáne. Servus. A bohužel tady není Vojta. Důvod, proč Vojta není, je jasný. Může za to sané. A já mám ještě jednu zprávu. To byl jenom taky lehký úvod, ale já mám jednu zprávu pro Štěpána, jo? Protože my jsme hráli manažera, Štěpáne. Já, víš, za koho jsem hrál já? No za Bayern, předpokládám. Nepochybuješ, to je správně. A Velko hrál za Paříž, jo? Takže prostě špinavý peníze proti opravdu mým charakteru. A samozřejmě vyhrál jsem ligu i ligu mistrů, jako super ligu teda. Takže... Konečně. Yes. Bohužel Saného jsem měl v týmu, ale neboj, v druhý sezóně jsem ho prodal hned. Vyměnil jsem ho za Bruna pak. Takže to je jenom takový takže krátký úvod. Takže napravám sezóny. No jasný, jasný, to já jsem jako potřeboval dodržet tradice Bayernu normálně. A tady nějaký tady shakey a tak jsem musel smést se stolu. Velko, o čem si budeme dneska povídat? Pojď nám to říct. Pozrieme se na sezónu Bayernu, keďže vieme, vyhráli gistý titul a prakticky sa už tam o nič nehrá, vypadli z Ligy majstrov, takže určite aj do Ligy majstrov pôjdeme. Ďalej pozrieme sa celkovo na Nagelsmana. V minulom podcaste sme rozobrali to pravidlo 50+1, náš názor na neho, potom sa k tomu vyjadril aj Rummenigge. Chlapci v skupine Bayernu na čele so Štěpánom samozrejme zdisovali, takže k tomu sa opäť nejako vrátime. Ďalej, čo tu ešte máme? Lewandowski a vlastne riešenie do Barcelony, možno nejaké náhrady, či to klapne, či to neklapne, či nakoniec ten Alaba napríklad nechýba Bayernu Mníchov, áno. A myslím, že niekde určite ešte sa dostaneme, však Sané je naša obľúbená téma so Štěpánom. Takže ak sa pozrieme teda na tabulku Bundesligy, máme 32. kolo odohrané, Bayern 75 bodov, Dortmund 63 bodov, áno, ako som už povedal, Bayern získal 10. titul v rade, čo je niečo neuveriteľné ako prvé mužstvo v top 5 ligách. Takže Štěpán, začnem tebou. Ako by si zhodnotil tú sezónu, ale začneme teda iba tú Bundesligou. Spokojnosť, nespokojnosť? No tak nemôžu byť než nespokojený s Bundesligou. 10. titul, porazili sme, neporazili. Překonali sme Juventus, překonali sme všechny kluby z velkých lig, když nějaký lidi možná do toho Bundesligu právě, protože jsme takhle dominantní, nepovažujou, ale kolik let to trvalo Juventusu, než to udělal? 100 let a my jsme ho teď vlastně překonali, takže nebylo to Bundesliga, jestli Bayern dokázal vyhrát 5x titul někdy v předešlých letech, teď je to 10. titul za sebou, takže tam jsem strašně spokojený. A asi se k tomu budeme zase vracet několikrát, že bych to nepodceňoval. Vyhrát to po 10. Naopak si myslím, že to je velký milník. A že 10 let a ještě předtím nějakých, vlastně když jsme to vyhráli poprvé v roce 2012, teď je rok 2022, 2013 mi to sedí, protože 2012 to bylo finále s Chelsea a tam vyhrál Ligu Dortmund. Takže předtím vlastně 2-3 sezóny už jsme byli dobrý, ale Dortmund byl fantastický, takže prostě super, po 10. vyhrál Bundesligu. Neberu to tak, ani jako vyhrát Bundesligu, to je dobrý, ale teď tomu přidáváme to, že to je 10. titul, že to je ten rekord ve všech evropských soutěžích nejkvalitnějších. Práža, ako by si sa ty pozrel na tú sezónu Bayernu Mníchov v Bundeslige? Spokojnosť, nespokojnosť? Jo, tak když vyhraješ ligu takhle dominantně, tak to musí být spokojenost. Ale je to jako očekávaný, no, nebo všichni čekali, že se liga vyhraje, takže asi nic, co by mě jako spíš mě šokovalo, kdyby to nevyhráli. Já no, se omlouvám, já jsem si tady přiťuknul, je 1. května s manželkou, jo, je svátek všech zamilovaných, mě manželka se už klíbá, jo, takže to patří jak k tomu titulu, tak i k tomu dnešnímu hezkému svátku 1. máje máme dneska. Takže pro mě, že jsem ti do toho takhle vstoupil ze skleníčkou vína. Ne, to bylo ale hezký, to bylo hezký. Zdravím všem, 1. května. Pozdravujem. Lukej, my si štrhneme. Zdravíte. Můžem. OK.
No, Luky, ako to vidíš ty? No ja som si chtiel teďka štrungnúť. Aha, ja mám iba plastovú fľašku. No, to nevadí, no to je jedno. No ja už som to řekl, že jako, samozřejmě je to dobrý, že vyhráli, tak jako nemohli udělat nic víc, než to vyhrát. Jako, tam v lize už nic víc ukázat nemohli, takže prostě to vyhráli, ale očekávalo se to, no, takže to je takový, nevím, jak když ve Francii vyhraje Paříž ligu, no. Takový, takže tomu že... nedáváš velkou váhu? Jako, tak jako, já se pýtám. Jako já ani nevím, tak jako... Prostě za mě to jako vyhrát to určitě měli a kdyby to nevyhráli, jak je to špatný, tak jako co měli udělat víc, než vyhrát Bundesligu, když hráli Bundesligu, tak nemohli vyhrát Premier League, víš co, tak jako to jako, že za mě, no, dávám, no nedávám tomu vlastně velkou váhu, no. Tej, hele, beru to asi stejně jako, že Paříž vyhrála francouzskou ligu, no, prostě je to takový, že OK. Mm-hmm. Vlastně když to nevyhraješ, tak je to spíš ostuda. Štěpán, ty to vnímáš rovnako, asi nie teda. Nevnímám, to už jsem říkal v tom prvním, ale je to daný tím desátým titulem. Paříž mám pocit, zrovna jsem si to dneska někde dohledával, že snad vyhrála maximálně 4x nebo 5x titul a Lyon tam snad má rekord ve francouzské lize, já nevím, jestli 6x nebo 7x. Mně se zdá, že prvé je Saint-Étienne, které málo 9. Tak se mi to vidí. Tak to vidíš, takže... Z té mladší historie to má ten Lyon, těch 6 titulů, a vemte si, kde byl Lyon předtím, než začínal, on asi 2x vyřadil Real Madrid semifinále, nebo snad možná i 3x, nebo v té pokročilé fázi Ligy mistrů, v těch letech třeba 8 let zpátky. A kde byl předtím Lyon před 15-20 lety, ty fanoušci za to museli být hrozně vděční, a když čtvrtou, pátou sezónu, když už to vyhrávali, tak už to taky třeba tak nebrali, ale historie jim ukáže, že to období, kdy to vyhrávali, takhle bylo výjimečný. A to já tady se snažím vám říct s tím Bayernem, že vy jste hodně mladý. De facto já nevím, kdy jste pořádně začínali sledovat 2012, jestli bylo to finále s tou Chelsea, tak kolik let předtím už jste sledovali Bayern a všechny soutěže. Teď se i vás ptám. Jo. Já, co si pamatujete ještě před rokem 2012? Co třeba rok 2008? Pamatujete si? Hele, já jsem, jakože mě je 27, takže já jsem začínal jako první, co si pamatuju, a jako tak nějak jsem vnímal, tak si pamatuju Euro 2004 v Portugalsku. To je takový první, co já si pamatuju, a Ronaldo přestupoval už rok předtím do United, ale to si nepamatuju ještě, ale pamatuju si, jakože po Euro v Portugalsku, kde Portugalci vlastně prohráli ve finále s Řeckem, tak potom si pamatuju, že jsem začal koukat jako na United pravidelně, no. Takže dejme tomu od roku 2004/2005. Já 2006 asi World Cup, Thorsten Frings proti Kostarike a potom tam bylo ještě to finále Arsenal Barcelona tam někde a Bayern taká prvá vzpomínka, kokos, to je asi až trochu neskôr, no, možno keď tam Robin dával ten gól, ten volejom z rohu, tam asi prvé, čo sa mi vybaví aktuálne. Jo. To je 2-11 alebo 2-10. To bolo, jak centroval Ribéry a Robin to trefil. To bolo 2010 nebo 2011. No, to vlastne prohrál Bayern finále s Interem Milan. A to je přesně, co vám chci říct, že to je to období, kdy ten Bayern dominuje Bundeslizem, možná nějaký 2 roky zpátky, vy pamatujete. Ale já pamatuju předtím 7 sezon, kdy nás dával Wolfsburg 5-0, jo, kdy jsme prostě Stuttgart vyhrál titul a my jsme čekali 5 let na titul a vy, jak jste to nezažili, tak tam vidíte jenom Bayern v té Bundeslize a de facto si nedovedete vůbec představit, že by tam ten klub takhle nedominoval. A já si to pamatuju. Takže si to z toho období vážím víc než někdo, kdo je trošku mladší a je fakt pro ně Bundesliga nuda, protože furt tam vidí jenom stejného vítěze. Luky, zase futbal na druhou stranu sa hýbe veľmi rýchlým tempom a vidíme už aj teraz jednoducho, že vstúpiť nejaký šej, keď vstúpiť do toho futbalu, tak má to náročné sa presadiť, že myslím, že je to ešte tak vôbec reálne, aby tieto týmy zo spodu začali vyhrávať titul v Bundeslige a Bayern nie? Pretože financie hýbu jednoducho svetom a Bayern je suverén v tomto smere za tých 10 rokov. Jako takhle, hele, všechno je možný, ale ta procentuální nějaká úspěšnost je hodně, hodně nízká. A ono to je, že dřív prostě netrvalo těm klubům tak dlouho dostat se jakoby na vrchol. Vys i třeba Chelsea nebo něco podobného. No právě.
samozřejmě byli podpořený penězma, ale teďka si myslím, že třeba Newcastle už to bude mít jako hodně těžký. A co se týče třeba zvlášť té Bundesligy, tak ty finanční propasti mezi Bayernem a zbytkem ligy jsou obrovský. Mm-hmm. A ono se klidně může stát, že přijde dvou, tří v nějakým bláznivém světě třeba čtyřletý období, kdy Bayern, no to je blbost prostě i podle mě. To by, hele takhle, jediná šance, kdyby Bayern přišel o nějakou dominanci, a tím se nebavím, že musí vyhrávat každý rok titul, se klidně může stát, že jeden rok titul nevyhrajou, nebo dva. Viz, co udělal Klopp, prostě postavil tam fakt silný tým, který fungoval, a to nebylo o tom, že Bayern by byly nějaký tragédii, ale ten Dortmund byl fakt silný tehdy. Ale je to teďka už hrozně těžký. Je to, myslím si, že v dnešní době se ty rozdíly mezi těma slabýma a silnýma hodně prohlubujou. Mm-hmm. A to je hlavně kvůli financím. No. Že ty rozdíly už dneska jsou takový, že tam vem si, že třeba v Dortmundu, jo, že Dortmund by měl potenciál Bayern nějakým způsobem dohnat, ale jich nejlepší hráči prostě odejdou. Víš, i třeba ten Sancho prostě, jo, víš, že jeden rok ho udrželi, no ale stejně ho potom ten další už prodali, tak ho udrželi, OK, udrželi ho o rok díl, jo. No Haaland teďka v létě půjde určitě, že jo, Bellingham podle mě půjde příští rok, ne teďka v létě, ale to příští léto. A takhle pokaždý, když tam někdo vyletí, tak on ho prostě vykoupí buď Bayern nebo někdo jiný. A to se bavíme jenom o Dortmundu, jo, jako Lipsko vůbec nemá ambici nějakým způsobem tam bojovat o titul, to oni prodávají jako, tam je to ještě větší rozprodej jak v Dortmundu, no. Takže pro mě je to nepředstavitelný, pokud Bayern bude fungovat rozumně. Samozřejmě v momentě, kdy budou dělat chyby, kdy, nevím, může si prostě Lewandowski zlomit nohu, že jo, to se prostě může stát. Může odejít. Nebo vím, už může odejít a prostě nedokážou najít dobrou náhradu na útočníka. To už by byla velká změna, protože Leva ti prostě zajebe 40 gólů za sezónu. Mm. Jo, ale nemít tam Levu, tak už se taky bavíme trošku o něčem jiném. Jenomže on odejde Leva a přijde jiný top útočník. Jo. To není o tom, že by tam hráli s Čupem. Jo, takže vidím to jako málo reálný vzhledem k těm finančním rozdílům, no, že prostě fakt když odejde Leva, tak podle mě si Bayern může dovolit koupit dva nový hroťáky, no. Mm-hmm. A jeden z nich se prostě chytne. Mm-hmm. Keď se pozrieme na konkurenciu, tak právě Bayern v této sezóně opět byl vlastně prakticky jediným týmem, který tam dokázal jakože ako tak vytvárat ten tlak, tam myslím, že minimálna strata byla nějaké 3 body, alebo 4, ak sa nemýlim, na ten Bayern. Vidíme, že na konci to tradične spackali. Ich tam trápili aj zranenia, vieme, aj Haaland bol zranený, takže mali to aj oni náročné v tejto sezóne. Štepan, ako ty hodnotíš konkurenciu Dortmund, ale no, asi hlavne teda ten Dortmund v tejto sezóne? No ja sa zase musím vracet trošku do historie, teďko dali do krátky 2 roky zpátky. Sme jen tak, měli titul nad Lipskem. Jo, už doma, když sme hráli s nima 20. nějak prosince, to bylo poslední podzimní kolo, jsem tam byl, Ribéry dával, nebo to je 3 roky, dával gól v 90. minutě a pak jsme vlastně titul zachraňovali 2 kola před koncem a vlastně ještě 5 kol před koncem to vypadalo, že ho nebude Bayern mít. Ale ty lidi, kteří se jdou Bundesligu a který je mají jako nudnou ligu, na tomhle to i hned zapomenou. Takže my jsme tam o ten 10-letý zářez málem přišli. Jo, a teď je slabší sezóna konkurence, loni taky byla slabší, takže se zase vracíme k té pro vás nudnosti Bundesligy, ale dobře jste zmínili Lewandowskiho, protože to je 9 sezón, co u nás je, co jsme vlastně 2013 vyhráli ten titul, tak tam ještě nebyl, to bylo za Juppe Heynckese. Pak teda přišel sezónu na to přišel Götze a pak další rok přišel Lewandowski, takže to je 8 let titulu s Lewandowským. A podle mě on je hlavně ta klíčová postava těch titulů. Když si odečteme loňský 40 gólů, rekord letošních skoro taky, předloňských skoro 40 gólů, tak to je, bez toho tak hráče bychom těch 10 titulů nevyhráli. Takže tady nejde jenom o tom, že ten klub je skvěle řízený, ale že nám to tenkrát padlo, že přestoupil k nám, i když tenkrát dal 4 góly Realu Madrid, tak se měli strašný štěstí, že Bayern vlastně ho takhle koupil, ještě vlastně jako klasicky bez smlouvy. Takže to je klíčová osoba těch 10 titulů Lewandowski. Nejenom řízení toho Bayernu, jak tam nemá konkurenci a tak, ale my jsme to, že má Bayern
jasný náskok s financema nedělá to ještě, aby pravidelně takhle vyhrával tu Bundesligu, ale s tím Lewandowským dohromady to je hrozný eso jsme tam měli na to, že jsme to takhle pozbírali. A já s tím takže i souhlasím, jakoby tak já... Říkáte, hele, že já jenom k tomu doplním. Jinýho, o tom se budeme bavit, já nevím, to bude těžký, to bude. No, já jenom k tomu chci doplnit, že já si nemyslím, že by to mělo být tak, že by Bayern vyhrál dalších 15 let v řadě titul. Ale vsadím se, že z deseti let minimálně 8krát vyhrajou. Že právě to, co jsi říkal třeba s tím Lipskem, že skoro vyhráli ten jeden titul, tak to se úplně v klidu může stát a stane se to pravděpodobně. Ale nevěřím tomu, že i v nějakém úplném extrému by z následujících 10 let Bayern neměl minimálně 6 titulů. Úplně minimálně. To by byl pro... A to i bez Lewandowského, jakoby myslím. No, že prostě oni... Za ty finance si prostě můžeš... Samozřejmě, můžeš za ty finance nakoupit i špatný hráče. Vy prostě United, jo, který prostě nenakupujou dlouhodobě dobře. Ale v momentě, kdy... Už máš takhle dobře poskládaný tým a stačí to jenom nějakým způsobem jakoby doplňovat a hlavně ta konkurence tam není z toho pohledu, že oni by museli nakupovat hrozně moc a nebo mít fakt někde silného trenéra, jako byl třeba Klopp a Klopp je prostě velká výjimka. No. Takže jenom jsem tomu chtěl dát, že klidně se může stát to, co s tím Lipskem, akorát, že by to dotáhli, ale nemyslím si, že by to... se tam našel nějaký tým, který vyhraje 2-3 tituly v řadě, no. Mm-hmm. Čo se týká aktuálnej formy Bayernu, tak viem, že to možno tak vyznie, ale blbo, ale Bayern bol v tejto sezóne viackrát prestrieľaný, prehraný. Napríklad vo včerajšom zápase viem, už o nič nešlo, po prvom polčase ho Mouč prestrieľal 18-2. To by som povedal, že celkom jazda. Luky, nie je smutné, že nehovorím, že v tomto roku bol Bayern akože úplne že slabý, ale vidíme v tej Lige majstrov napríklad boli poraziteľní. Boli poraziteľní a za mňa teda nehrali úplne tú prvú ligu. Napríklad proti tomu Liverpoolu, fakt by som im neveril. Že nie je smutné, že ani teraz opäť to nevyšlo? No, tak ono sa stačí podívať, že Salzburg je porazil v prvním zápase, pak to jen tak dohánili v odvete, vlastne vyřadili Villarreal. A je jako fakt, že prostě letos ten Bayern nebyl tak silný jako minulý rok. Mm. Takže s tím souhlasím, no a i tak to vyhráli fakt s hodně velkým náskokem, no. Ale to je i tím, že zbytek té Bundesligy byl prostě slabý, Sané byl půl roku zraněný, nebo ne jako najednou, ale teda Sané, Haaland, sorry. Že měl tam různý zranění a ve finále prostě půl sezóny skoro nehrál, takže... Nebyla tam prostě konkurence, no, ani když letos ten Bayern nebyl tak dominantní jako třeba v minulých letech. Mm-hmm. Štěpán, my si určitě pamatáme a ty duplom Nika Kovača, ten vyhrál double a i tak byl kritizovaný. Nezaslouží si podobnou kritiku i Nagelsmann? No tak vzhledem k tomu, jak lidi šili na Kovače, tak z toho pohledu jo, ale to by jenom bych se ho chtěl zastat, protože mi to přišlo, že to byl hor na čarodějnici s tím Kovačem. Ale jinak ne, protože já jsem tenkrát nechtěl hned kritizovat Kovače ani teď Nagelsmana. Takže z mého pohledu, když to schytal předtím Kovač, tak by se teď zasloužil schytat stejně tak i Nagelsman. Podle toho, jak ostatní byli kritický, ale já bych tu jednu sezónu ještě je brzo ho kritizovat. Po jedné sezóně, ale prohra s Villarreale, k tomu se ještě dostaneme, to bylo hodně nepříjemné a asi tady máme nějaký body napsané proti tomu na Nagelsmannovi, co se mi tam nezdálo, ještě když jsem se na to zpětně koukal. Jinak s tím Salzburgem jsme neprohráli, to bylo 1-1, ale je pravda, že jsme měli blízko k té prohře. Mhm, jo. Tam vás Salzburg minimálně v tom prvom zápase prehrával, v tom druhém to už byla potom samozrejme povinná jazda pre Bayern Mníchov. Luky, čo ty a ten Nagelsmann a tá kritika? Lebo vieme, fakt Kovač bol kritizovaný za ten nevýrazný herný prejav, vieme, že on tam často nehral ani tú bayernovskú klasiku, aj za to bol kritizovaný. Kritizovaný bol za odstavenie Millera, ktorý potom hviezdil. Nezaslúži si niečo také Nagelsmann teraz?
který je ještě méně úspěšný. Lukyně, počujeme tě. Sorry, za mě určitě ne. Nezasloužil to podle mě ani předtím Kovač. Za mě kritizovat někoho, kdo vyhraje titul, je prostě bullshit. Početino? Ne. Já jsem on hodil jméno. Ale tam už se to bere trošku, víš, že Pochettino je tam druhý rok, to je první věc, a minulý rok nevyhrál titul. Že kdyby byl Nagelsmann v situaci, jako je Pochettino, tak bys tu kritiku zasloužil za mě. To je podle mě jiná situace. Kdyby tohle byla první sezona Pochettina, tak si za to podle mě nezasloužil. Ale nebyl tam celou tu první sezonu, víš, on tam přišel někdy v polovici. Kámo, sorry, ale přijdeš tam v polovici, ztrácíš bod a stejně nedokážeš vyhrát francouzskou ligu, to je ostuda. Mm-hmm. Takže no, Štěpáne, pojď, se hlásíš. Já bych se tady chtěl vyjádřit k tomu Pochettinovi, to je právě to s tou Bundesligou a francouzskou ligou. Jak jsem se nás snažil hájit, že to není tak špatný vyhrát v Bundeslize titul, tak si myslím, že v té Francii ještě s těma prostředkama, co Paříž má, to je nesrovnatelný. Tam si myslím, že když nevyhraješ tu ligu s těma týmama, s Neymarem, s Messim a tak, tak to bullshit je. Takže to bylo taková ráda pod pás Prážovi. Myslím, že to nebyl ideální příklad na toto srovnávat s Bayernem. Ne, no za mě to bylo v pohodě, že za mě to nebylo jakože rána pod pás, protože kdyby Nagelsmann byl jako by měl teďka druhou sezónu, jo, a dejme tomu v té první skončil prostě třeba druhej, nevím, za Lipskem, a teďka znova nebyl úplně přesvědčivý, tak to už je něco jiného. Ale tohle je jeho první sezóna, no, takže za mě určitě ne, no. A zároveň i ty finanční prostředky Paříže jsou furt oproti Bayernu jinde. Hodně jinde. Myslím právě, no, že vlastně srovnávat tím, že kdyby se to nepovedlo Pochettinovi, že by to na to narážel, že jo, velko, že ti chtěl říct, že to by bullshit přeci byl, takže on takhle si našel ten příklad, že jo, který mohl jako použít jo. Proti tobě, ale myslím si, že to jako nebylo férový, no. Ještě doplním k tomu Pochettinovi, že můj problém nebylo vypadnutí v osmifinále Ligy mistrů. Můj problém byl herní projev a nepřesvědčivý výkony. Že to, že vypadli v osmifinále, bylo a to ale proti Realu Madrid, který je prostě silný. To prostě se stane a to za mě nebylo to, proč bych si řekl, hej, tak musí jít ven. Ale spíš nepřesvědčivý herní projev, u kterého prostě mě někdy přišlo, že neviděl jsem určitě všechny zápasy Paříže, ale hlavně na začátku sezóny jsem jich viděl jako fakt hodně. A prostě Paříž byla jalová a nedokázala si vytvořit šance ani proti o hodně menším týmům a nepředváděla prostě přesvědčivý výkony a nebyl tam vidět jako žádný systém. Takže to je třeba mnohem větší problém než vypadnutí v osmifinále, který se hrozně hrotilo. Přitom to bylo prostě vypadnutí z Realem Madrid a navíc těsný. To za mě nebyl problém. Jako já s tebou úplně souhlasím, že určitě je kritizovaný právom, len se tam ta otázka ponukala, víš, jednoducho, že Jo. Ne, já jsem jenom se snažil ještě dovysvětlit ten Pochettino bod, jakoby, že on byl podle mě kritizovaný za vypadnutí v osmifinále Ligy mistrů. S tím já problém nemám, protože to byl Real Madrid. S čím mám problém, tak byl herní projev a nezvládnutí prostě aplikací těch hráčů do toho systému. Mm-hmm. Takže já souhlasím s tím, že je kritizovaný jenom z jiného pointu, než mm-hmm. ho kritizuje většina. Mm-hmm. Inak mám tu takovou další otázku. Štěpán z něho už trošku začal. To je právě ten 10. titul v rade. Ale tak můžem trošku pozmeniť, čo mám napísané. Štěpán, na ktorý z tých titulov si tak možno ty najradšej spomínaš? Buď je to ta fliková sezóna, alebo buď je to Heinkes? Ne, je to ta první, je to ta Heinkes, protože to byl první triple Bayernu. To bylo, za první se čekalo, jak už jsem říkal na začátku, že ty tituly nejsou samozřejmě pro Bayern, tak se čekalo dva určitě. My jsme rok předtím prohráli doma finále s Chelsea, ale ten rok vyhrál Dortmund. No, takže my jsme byli schopni se dostat do finále Ligy mistrů, ale nevyhrát Bundesligu. Takže to je trošku i jak ta Bundesliga byla schopná vystřelit nahoru i z 50+1. A další rok byly dva týmy z Bundesligy ve finále Ligy mistrů, že jo, 2013. Takže rozhodně to byla ta první sezóna, protože jsme byli nepřesycený, že jo, bylo to s Dortmundem se hrálo vlastně do posledního kola, rok předtím,
když jsme prohráli to finále s Chelsea, tak Robben ještě kopal na Dortmundu penaltu, kdy mohl vlastně zvrátit, že bychom titul v roce 2012 mohli mít my, ale nedal. Takže tam vlastně to bylo poslední vlastně závan možnosti, my jsme ztráceli asi 4 body, když jsme hráli na Dortmundu a tam tou penaltou, co mohl dát asi na 1-2, tak jsme tam prohráli, takže bylo po titulu. A prohrála se Liga mistrů v finále a na další rok na to jsme vyhráli titul, takže to bylo to bylo tenhle z těch 10 let pro mě jakoby nejlepší titul, když je nejstarší. No. A pak to byl ta sezóna, ty 3 roky zpátky, kdy vlastně poslední hráli Ribéry s Robbenem spolu, takže to bylo taky hezký, no. Protože to bylo vyrovnaný, že jo. Mm-hmm. Takže jako jo, uznávám, že ty vyrovnanější roky, nebo to, když ten titul neměl pravidelně, tak to pro nás jsou ty hezčí tituly, ale třeba budeme za pět let vzpomínat, když Bayern třeba 2-3 roky nevyhraje tituly, když vy tomu nechcete věřit, tak se i tohle může stát, protože se to před těma 10 lety stávalo. Mm-hmm. Takže tak no. Jinak ještě byl krásný titul v roce 2001, to bylo, když Bayern potom vyhrál v zápětí finále s Valencií, tak vlastně jsme v Hamburku dávali gól v poslední minutě, to tam prostřelil Anderson, i když už na Schalke se radovali, tam už dokonce měli na obrazovce jakože hotový výsledek. A ve finále to dopadlo takhle, že vlastně jsme v poslední minutě dali v Hamburku gól na 1-1 a tím se vyhrál titul. Tak to bylo, to bylo velký. No. Luky, určitě to nemáš tak zmapované jako Štěpán, ale keď si premetneš ten Bayern posledních 10 rokov, tak ktorý Bayern to bude? Mňa úprimne napadne proste ten Heinkes 2013, to bola totálna jazda futbala, to bolo niečo neuveriteľné, tam všetci lietali, to bola fakt krása. Jo, já souhlasím s tím, mě bavil německý fotbal v době, kdy byl v Dortmundu Klopp. Takže, a já si myslím, že díky tomu i Bayern byl tak silný, protože Dortmund byl silný a on na tebe přirozeně vyvine větší tlak. Takže tam fakt to byl ten souboj Dortmundu s Bayernem. A takže asi tenhle Bayern, no, kdy tam oni lítali, jestli to byl rok 2012, 2013, jo. Je to dost možný. A potom i ty sezóny jakoby za Pepka. Tak to byly taky sezóny, kdy jsem jako koukal ne na ten Bayern úplně že pravidelně, ale díval jsem se na ně určitě víc než teď, když tam trénoval Guardiola, no, takže určitě i tyhle, protože tam byly fakt výsledky, kdy tam některý týmy úplně dominoval, že vyhrával 7-8-0 a to bylo jako blázinec, no, takže i tohle. Štěpana to určitě nespomíná rád, ale k tomu se nebudeme vracať. Luky, a keď tak sa pozrieme na tie týmy, hej, Lipsko, Dortmund, vidíš niekoho, kto by to mohol v najbližšej dobe prerušiť túto sériu Bayernu? No, teď určite ne. Tam to, co by se muselo stát, tak musí přijít nějaký buď a pravděpodobně nový trenér, protože Klopp se nebude vracet do Německa, ale nějaký nový progresivní trenér, když to řeknu ve zkratce, je hodně zjednodušeně, nový Klopp. Prostě někdo, kdo, tam to není o hráčích, o týmech, ani o ničem jiným, je to prostě o tom, že musí se najít nějaký trenér, trošku to vypadalo, že náběh na to bude mít Nagelsmann, problém bylo, že ten trenér potom prostě skončí v tom Bayernu, takže no, asi nějaký trenér, který bude fakt progresivní, dokáže vybudovat tým podle sebe a něco, co se povedlo Kloppovi s Dortmundem, protože to jako nikdo nečekal. A on tam dokázal vybudovat fakt výborný tým. Takže kdyby někdo koncepční prací dokázal něco takového, tak to je podle mě cesta, jak by se to mohlo stát. My jsme v minulém podcastu s Vojtom rozoberali aj právě to pravidlo 50+1, které vlastně brzdí alebo brání nějakému vstupu cudzího kapitálu do Bundesligy. Možno týždeň alebo dva týždne na to, ak sme sa o tom bavili, tak opäť kritizoval to aj pán Rummenigge, ktorého všetci fanúškovia Bayernu určite poznajú, a ten vlastne povedal, že 50+1 je akože veľký handicap a malo by byť akože veľkou otázkou, či by Bundesliga nemala tieto reštrikcie nejako zmeniť a opustiť od týchto tradícií. Doslova tam povedal, že malo byť prioritné akože sa povie, competitiveness, ako chápete, ako sa to povie,
vyrovnanou súťaží, alebo ako to povedať, súťaživo, respektíve aby tie týmy boli konkurencieschopné, by malo byť akože viac pre Bundesligu ako nejaká tradícia. Aj keď sa pozrieme napríklad na túto edíciu, tak európskych súťaží, tak bola najhoršia pre nemecké kluby za posledný, myslím, že to je 6 rokov, kedy vlastne iba 3 nemecké týmy dokázali postúpiť do skupinovej fázy. Je to vlastne Bayern Mníchov, Frankfurt a Lipsko. Takže Štepán, ty si asi veľký odporca toho, ty IG si asi viac tradíciu asi a s týmto nebude súhlasiť veľmi, že malo by sa to pravidlo 50+1 nejako meniť, rušiť a podobne. Ne. Ne, to má ráda v Nemecku velká jakoby základa fotbalová a vlastně se to ještě víc projevilo při tom vzniku Superligy, která nevznikla. Tady mám takovou hezkou citaci z Anglie. A právě toto pravidlo evidentně chtějí zavést i někteří angličtí fanoušci ve svých klubech. Například příznivci Manchester United protestovali proti Superlize tak, že vtrhli do tréninkového areálu s transparenty žádajícími o zavedení tohoto pravidla. Myšleno 50+1. Mám v mobilu na citaci vašeho klubu, ale ne. Ne, v Německu protestovali proti Hoffenheimu, v Bayernu. Velko tam běhnul. Když hrál Bayern loni s Hoffenheimem, tak tam byly protesty a to vlastní německý, že jo, člověk. Ale nemá mít nikdo majoritní vlastnictví a jasně, může někdo říct, že to je, to je problém té nekonkurence německé ligy, ale já si zase říkám na druhou stranu, italské ligy, Inter Milan, AC Milan, vlastně čínský vlastníci. Mám kamaráda, co vlastně Inter Milan a říkal mi, jak budou další v sezóně všechny válcovat, že jo, s Číňanama a tak. A najednou za 2 roky ten klub nevěděl, čí bude a teď se teda z toho chvilku zmátořil. To samé u nás máme blízko Slávy, kde vlastně čínské investice v Česku jsou vlastně, zůstaly jenom u Slávie a tím, že je to asi rentabilní pro ně, tak to ještě chvilku zůstane, ale jakmile odejdou, tak se neví, co se bude dělat. Já si myslím, že to je... Vy v Anglii to tak nevidíte, ale že to kolikrát může být krátkozraký, nechat si tam dát příliv takovýhle peněz, teď další obrázek je Chelsea. Vlastně vy neřešíte při tomhle tom jedno riziko a to jsou geografické problémy, co teď můžou být s Ruskem, může se to stát i s Čínou, která najednou se stáhla z Evropy. Geopolitické otázky a to, že jednou vyhrajete na 5 let, se vám to vyplatí, tak se to může nárazově zase otočit. Takže mi se prostě tohle to líbí. A já nevím, my jsme to asi i podobný téma řešili s tou Superligou. Já bych nerad se k tomu zase vracel, aby byl podobně výbušný nebo podobně o tom mluvím, protože mám pak pocit, že se jako strašně opakuje. A teď jsem do toho zařadil aspoň ten problém Ruska, Chelsea, Číny a Inter Milan, AC Milan, vás tam vlastně Američani, že jo, Liverpool, Manchester United. Nevím, jestli u toho Manchesteru to není jenom jedna z investic a že to právě není ten kámen úrazu Manchester United, že ten vlastník třeba tomu tolik nerozumí nebo se na to moc kouká jako na biznis, jo, když kupuje nějaký hráče, poradci špatný, já nevím, může být u nás obdoba Křetínský ve Spartě, že jo, že vlastně vlastní klub, takovýhle vlastník, který umí kupovat v Německu doly, který se uzavírají, za co pak schrábne miliardy, ale do toho fotbalu třeba tolik fušovat neumí, takže to je takový další riziko, že ten klub může vlastnit tu Číňa nebo Američan Manchester United. No. Na druhou kdyby United s tím jménem a s tím marketingem, co má, kdyby to vlastnili podobně jako v Německu fanoušci, tak bylo by takováhle volná hromada hlasování a tak, jestli by ve finále ten Manchester na tom nebyl líp s tou svojí značkou a s těma penězma z televizních práv, které jsou zase nekonkurenční, co se týče Bundesliga proti tomu, italská liga a tak, že tam má prostě anglická liga tu dominanci. Na druhou stranu, netreba zabúdať, že napríklad taký Manchester City, ktorý vlastní, je to Katar vlastní Luky Manchester City? Nie. Emiráty.
No, ty piče, ty no, to je jedno, prostě vlastní ich šejk. Nějaký šejk, prostě a, jo, no, z Arábie. Jo, vlastní ich šejk, tak netreba zabúdať, že možno keby pred 10 rokmi by o City nejaký investor nezakopol, tak teraz napríklad keby zrazu ten šejk odíde kvôli niečomu, tak myslím si, že City by nemalo núdzu od ďalších investorov, ktorí by chceli kúpiť Manchester City. Pretože je to zabehnutá značka, všetko šlape a jednoducho by sa iba zmenili majiteľa. To isté vlastne s Romanom. Kúpil Chelsea, bol tam 20 rokov, dajme tomu, približne. A o Chelsea nie je núdza kúpiť ten klub. To jednoducho už je veľká značka, takže zase na druhej strane nikto nemôže nejako hovoriť, že to zle dopadlo. Že ten Roman tam skončil. Pretože klub nejde do bankrotu, nespadá do druhej ligy, jednoducho kúpia ho noví majitelia a ide sa ďalej. No. Takže ja to zase nevidím až jo. Tak zle. No. Jo, ja s tým taky souhlasím, no, co říkáš, Volko, pretože ono vlastne je dôležitý, akým spôsobom ten klub vedeš. A on problém to je, podľa mňa, když niekto převezme ten klub a v prvních, dejme tomu, 5 letech z toho klubu odejde. Což je něco, co se třeba stalo v té Itálii, ať už to bylo AC-čko nebo Inter. Tak v tomhle jako je problém, ale v momentě, kdy vezmeš nějaký menší klub, ono v Bayernu by se to netýkalo, Bayern by stejně nevzal žádný velký shake nebo něco podobného, ale spíš, co by se stalo, tak on by mohl vzít třeba Wolfsburg nebo Schalke a podobný. Dejme tomu týmy z historií, který dneska už na tom nejsou moc dobře. Nebo doufám, že Wolfsburg nehraje nějak vysoko. Ale vím, že Schalke na tom prostě není dobře, tak třeba Schalke a podobný týmy, které mají už velkou fanouškovskou základnu a postupně do nich začnou jakoby rvát peníze, nakoupí hráče a zvýší konkurenceschopnost té ligy, což vlastně i odpověď jako z Premier League, když jsme se bavili o těch právech, tak ono má svůj důvod, že v Premier League jsou bezkonkurenční práva oproti jakýkoliv jiný lize. Oni ty práva jsou kvůli tomu právě, protože tam kdysi v minulosti přišel Abramovič, potom Mansour do City a je to z velké části, protože oni, jak se tam rvali ty peníze, tak tam přicházeli velký hráči. No a čím víc a víc tam přicházelo velký hráči, už to nebylo o top 4 z Anglie, ale postupně třeba Arsenal na chvíli z té top 4 vypad a dostal se tam někdo jiný. Ale spíš o co jde, takže oni ty velké investice pomohly vlastně i klubům, jako je třeba United. Že United mají třeba majitele, který na to úplně sere a naopak z klubu ještě peníze bere, ale mají výborný marketing, to je jako první věc. Ale co se týče těch příjem jako z práv, tak by ani zdaleka nebyly takový, protože když se podíváme třeba o 10 let zpátky, tak prostě největší příjmy byla Barcelona a Real Madrid. A potom byla možná Itálie a pak nějak, že někdo z Anglie, někdo a pak třeba Bayern a tak dále. Ale dneska už to je, že když se podíváme na příjmy zpráv, tak to je suverénně jako Anglie. A já bych, jakože, nemám čísla, kolik fanoušků sleduje jakou ligu, ale podle mě je to jakože sledovanost Premier League je jakože naprosto zdrcující oproti jakýkoliv jiný lize. A ani bych se nebál říct, že kdyby se spojili nějak ty ligy, co se týče jako sledovanosti, kdyby jsme dali dohromady třeba sledovanost La Ligy, Série a Bundesligy všech tří, tak si úplně nejsem jistý, jestli by to vůbec překonalo sledovanost Premier League třeba za tenhle rok. Mm-hmm. Jo, což je právě tím, že dobrý, tak ty, já třeba v Německu se fakt podívám jenom na Bayern, já se na nikoho jiného nepodívám. Ve Francii se podívám na Paříž. Itálie je výjimka, ale tam mě to baví, protože to tam nikdo není moc dobrý. Mm. Jo, tam nikdo není moc dobrý, takže tam se podívám na Inter, podívám se na Juve, podívám se na AC-čko, na Řím se koukám jenom kvůli Mourinhovi, jinak by se na ně nekoukal. A tohle jsou 4 týmy, na který se třeba v Itálii podívám, ale to je kvůli tomu, že tam jako nikdo není vlastně dobrý a je to vyrovnaný a kvůli tomu mě to baví, no, takže... Ale v Evropě jsou jako úplně v píči všichni z Itálie, že jo, tam jako absolutně nemají šanci. Mm-hmm. Čiže aj takýto vplyv vlastne tých investorov. Jednoducho, že keď to máme tak blbo povedať, tak aj ten investor, ktorý príde do tej Premier League, tak ešte aj tomu Norwichu dá sa povedať, že pomôže. Z istej časti. No, z istej časti. Určite, určite a i ten týpek teďka, co bude v tom Newcastle, jo? Ono může se stát cokoliv, jo? On tam jsou problémy s těma právama a tak dále, lidskýma právama, myslím. Takže se klidně může stát, že za 3 nebo 5 let třeba
to dospěje do takového extrému, že třeba ho vyhodí z té Premier League nebo bude muset odejít. Kdyby se to stalo za rok, tak je to fakt velký problém. Ale pokud se to stane třeba za 5 let, tak už on tam dokáže nějaký, pokud to budou dělat chytře, tak pokud vybudou infrastrukturu jako třeba v City, tak už tam vybuduješ nějakou značku a pak už nebude problém, aby to převzal někdo jiný a nějaký jiný investor. No. Súhlasím určite, takže za mňa tiež, ja som, nie som úplne, že tento fanúšik toho klubizmu a podobne v Nemecku, takže ja som tu že v minulom podcaste rozprával, že za mňa osobne, ako pre fanúšky, ktorý má rád futbal, by to bolo niečo skvelé a jednoducho futbal nemecký je dobrý, je pozerateľný, je ofenzívny, takže bolo by to pekné vidieť, bojovať, ja neviem, opäť Schalke o titul, dajme tomu s Bayernom, ale nie jeden rok, kedy niekto vystrelí, ale poviem to dlhodobo. Čiže preto som aj taký otvorený tej myšlienke, napríklad tej Valencie, hej, ktorú má kúpiť údajne Abramovič. Dobre, ale vraťme sa teda... Štepán sa ešte hlásil. Ok, Štepán sa hlásil. Chcel si to říct? Ja si hlásim. Vy neřešíte tu kultúru v tom Nemecku. Vy to berete, co by bolo dobrý z vašeho pohledu. Jo, že by to fungovalo, jo, že máte nejaký náčrtek, že ty peníze by generovalo další televizní práva a tak dále, ale vy neřešíte, že ty fanoušci, jak ste zmínili Schalke, by to nepřešli. Ty by to nechtěli. Jo, vy prostě kašlete na to myšlení těch Němců, který o to nestojí. Jo, na tu duši toho německého fanouška, který to prostě nechce. V Newcastlu si vzali tamhle lidi burky ze srandy, z prdele a šli na fotbal, když se dozvěděli, že konečně bude mít investor, který by mohl mezi tím pendlováním, mezi první a druhou ligou, nebo prostě, že hráli 10 let na nějakým 15. místě, pak tenkrát se Šírerem, že jo, se málem dotkli titulu. Tak prostě ta morálka, nebo jestli to je špatný slovo morálka, Angličanům to nevadí a Němci ty to mají, jako kdybyste tady chtěli Čechům sáhnout na pivo, jo, prostě, jo, ono by to chápu, se pomohlo, ale ten fanoušek to nechce, nestojí o to, oni, a jestli tam to někdo mohl udělat, tak to mohl udělat někdo s Hoffenheimem, nebo to mohl udělat někdo s Lipskem, který se potácel desítky let mimo Bundesligu. Náhodou se tam postavil stadion pro mistrovství světa, i když se z mého pohledu i tady mám blízko do Německa, do Drážďan, měl postavit v Drážďanech. A investor chytil šanci za pačesy, Red Bull, a šel tam taky skrze mrtvoly vlastně ten klub 5 let, než mohl hrát Bundesligu, takže tam nevím, jak, ale já pořádně nevím, jak se to pravidlo mění, já nejsem žádný právník, ani se o to tolik nestarám, ale vím, že Němec chce, aby ten jeho klub byl ve vlastnictví Němce a fanouškovský základny. A myslíš, že to bude, myslí, že to bude trvat aj v... A či myslíš, že to bude trvat aj... Bude to lidová záležitost, oni to prostě takhle, protože bude. A prostě, hele, Bayern vyhrával v 90. letech Bundesligu s Linkem. V útoku hrál Giovanni Elber, který nehrál za brazilskou reprezentaci. Byli tam hráči jako Fink, Sforza, ty nikdo neznal. Nikdo je neznal. A bych řekl z těch jako fanoušků, co teď milujou Ronalda, nebo tenkrát milovali Ronalda z Brazílie. V italské lize byly velký jména, že jo, hrál tamhle Kluivert, Holanděni byli v Barceloně. A Bayern dokázal tyhle týmy porážet, takže v tom Německu i s tím pro ně to je zábava, chodí tam na ten fotbal a nechtěj, ty jste zmínili Schalke. Schalke má obrovskou Gazenkirchenu fanouškovskou základnu, proto se ten de facto podfuk nebo nějakým způsobem obejení toho pravidla se obešlo, se mohl stát v Hoffenheimu, což byla vesnice, protože tam nebyl nikdo, kdo by proti tomu protestoval. Ale kdyby fanoušek Schalke měl zítra být stejného vlastníka jako Newcastle, tak jde do ulic a nechce to. Oni to nechtějí, oni nechtějí vyhrávat titul s nějakým arabským majitelem. Prostě by to nechtěli. Že ty si reálně myslíš, že oni by radši byli radši v druhé lize? Pomohlo, ale ty fanoušci by to nechtěli. Oni by radši byli v druhé lize, jako například bojovali o titul. Nevím, proč to nedává smysl. Oni jsou v druhé lize. Ty se tomu smíš, že to nedává smysl, ale tak to je, ty já ti říkám, že takhle ty Němci by se protestují doteďka už tolik let, Lipsko, všichni se vysmívají, pardon, obrácení Lipsku,
a tak dále. Je to nenáviděnější klub v Německu, Lipsko, kvůli majiteli, kvůli tomu, že se tam obešlo. Prostě to je německá natura. Jo, a ty jestli koukáš na fotbal z vrchu a řešíš peníze a tam to by pomohlo a jenom si jedeš ekonomický ukazatele, co je dobrý, co generuje peníze, tak tomu neporozumíš. Ale říkám ti, že oni radši přežijou v druhý lize jeden rok, vrátí se, ale nechtějí tam, aby to vlastnil nějaký Rus nebo nějaký Arab. Jo, já to asi chápu, no. Já jakože chápu ten point toho, že prostě tam chtějí mít nějakou tu svoji hrdost a všechny jako tyhle věci. Mně, z mýho pohledu to je blbost, ale po tom, co jsem tě jako poslouchal, tak chápu, že třeba v Německu to tolik nechtějí. Teďka je otázka, jak moc to nechtějí starší a jak moc jsou na tom jakoby třeba ta nová generace, protože já si myslím, že té nový generaci to je jedno, ale to fakt nevím, to bych prostě musel ty vole do Německa dělat tam výzkum třeba pro mladší vole po 20 let, což tam jezdit nebudu. Ale je možný, že prostě tak, za mě osobně, třeba právě proto Schalke by to dávalo jako největší smysl, protože právě je to velký klub s fanouškama a tak dále. A teďka je otázka, oni se Lipsku vysmívají všichni. A teďka je otázka, jestli se mu vysmívají kvůli tomu, že dokázali obejít pravidlo a nikdo jiný to udělat nemůže. A nebo jestli je fakt kvůli těm tradicím, jestli kdyby náhodou se to pravidlo otevřelo. Protože takhle, co je spíš můj point, jo? Já jakoby, nebo nejenom já, ale i Vilko, tak my jako není to tak, že bychom cpali investory do Německa, že musí tam být a jinak to je vohovně a tak, ale za mě, když tak moc chtějí ty tradice v Německu a jsou si tím naprosto jistý, že prostě fanoušci, že by tam neměl být ten majitel a že by to ty fanoušci jako nechtěli, tak za mě by ale minimálně měla být možnost té koupy. To znamená, dejme tomu, dám příklad Schalke. Dejme tomu, že přijde investor ve stylu Newcastle a dá nabídku na Schalke, předloží svůj plán, co chce udělat s klubem v dalších 5 až 10 letech a sami fanoušci, kteří jsou, dejme tomu, v tom oficiálním fanklubu, tak by mohli hlasovat. A prostě jednoduše většina vyhrává. A v momentě, kdyby většina fanoušků odhlasovala, že nechce, tak prostě by tam ten majitel nešel a prostě by se ten zrod toho klubu nepředělal. Ale v momentě, kdyby většina jakoby souhlasila, tak je za mě nesmysl, aby se to jakoby nestalo. Takže spíš ne, že by to, aby to bylo, počkej ještě jenom, nejenom tím stylem, že tu jo, někdo to koupí a serem na fanoušky, ale dát těm fanouškům jako možnost hlasovat o tom, jestli to vlastně chtějí nebo ne, protože ono, jedna věc je, jasně, kdyby to přišlo fanouškům Bayernu, tak jsem přesvědčený, že budou hlasovat, že ne. Ale u těch fanoušků Schalke se tím nejsem jistý, protože tyjo, představa, že tady jdeš do druhé ligy nebo bojuješ o sestup s tím, že tyjo, teďka ti přijdou velký peníze, tak ona, hele, to je jako když za tebou někdo přijde a nabídne ti nějaký úplatek, tak každý teďka v téhle pozici řekne, no tak to bych nevzal. No ale něco jiného je, když to máš na stole a je to reálná nabídka, kterou jako máš a teď řekni, že ne. A to už je úplně jako jiná situace, no, takže já spíš čemu bych byl jako pro co já bych byl, tak je jenom větší otevřenost mít tam tu možnost, kterou by ale fanoušci mohli zamítnout. Myslím, ty oficiální, kteří jsou v tom fanklubu, já nevím přesně, jak to funguje, ale co jsou prostě členové nějakého oficiálního fanklubu, no. Můžeš, Štěpán, klidně. No a to jsem se vám snažil říct, oni by to zamítli, jo? Tu možnost by měli, tak by to zamítli. Vy tomu nechcete věřit, vy si myslíte, že ne, že by prostě šli do toho, aby nespadli do druhé ligy, aby za 5 let hráli o ligu mistrů, o vítězství, ale ty fanoušci by to zamítli. A to velká řada fanoušků v Lokomotivě. Já vím, že vám to přijde iracionální. Vám to přijde iracionální, jo. Já to chápu, ale já se vám snažím vysvětlit to, jak ten Němec přemýšlí. On by proto nehlasoval. Já můžu hlasovat na valný hromadě Bayernu Mnichov. Já jsem člen, platím si za to každý rok poplatek a tady to chápu, nebo i znám ty principy, prostě bych proto nehlasoval, že jo? I když já to nemůžu říkat, nejsem na straně Schalke, vy zase budete opakovat, že fanoušek Schalke je úplně někde jinde. Ale třeba v Lipsku fandí velká část Lipska fandí Lokomotivu Moskva. Ne RB Lipsko, protože právě sere, že to vlastní tady nějaký Red Bull, že jo? Takže to je v Lipsku spousta, nebo to je jedno. Myslím si říct o Unionu, ten má taky velkou základnu. Ale prostě RB je umělej klub a kdyby se dostalo Lipsko
Lokomotiv teď do Bundesligy, tak by na ní chodilo, lístek bych chtěl dvakrát tolik lidí, co na Red Bull Lipsko. I kdyby hráli úplně o stejné příčky. Jo, a to je za mě úplně v pohodě, že by to zamítli. S tím jako já nemám vůbec žádný problém, to je prostě jejich rozhodnutí, jsou jakoby majitele, částečně je ten klub jakoby jejich, nebo je fanoušku, ale jde mi jenom o tom mít tam tu možnost, aby ta nabídka mohla přijít a ty fanoušci o to mohli hlasovat. A v momentě, kdy to prostě zamítnou, zamítli, hotovo. Ale co mě jakoby vadí, tak je to, že tam ani není ta možnost, že skrz pravidla tam není ta možnost, že prostě je to čistě jenom fanoušku. Ale kdyby to bylo prostě z toho pohledu, že přijde nabídka, fanoušci to zamítnou, úplně v pohodě, let's go, jdeme prostě dál. A klidně se to může stát, ale ty víš o Německu víc než my s Vilkem, sleduješ to víc, bavíš se s Němcema víc a tak dále, takže jakoby to respektuju, ale jsme prostě v demokracii a myslím si, že by tam měla být ta možnost. No, takže asi tak jenom. Já se na to skoro pozerám takto, že jednoducho ty týmy, mně to přijde také, že vůbec absolutně nejdu s dobou, a že v dlhodobom horizonte ten německý futbal prostě může utrpieť. A podle mě je utrpí. Jo, hele, to určitě jo, a já s tím taky souhlasím, ale já chápu i ten point jakoby Štěpána s tím, že prostě to nemusí chtít. No jasné, že... já vám se pozerám na německý futbal celkovo, víš. Jo, já taky, já to mám jakoby stejně, ale ten point, co dával jako Štěpán, tak je dobrý právě s tím, že oni by to nemuseli prostě chtít. A to je dobrý point a zase, když teďka je to 50+1, tak je za mě píčovina, aby teďka přišel nějaký shake a řekl, kupujem to a fanoušci neměli možnost prostě proti tomu protestovat. Jediné, co by mohli dělat, tak je protestovat, jako protestují třeba fanoušci United a je to úplně k hovnu prostě. Mm. Jo, ale takže já jsem asi někde mezi, že já bych nešel do toho, že prostě to někdo koupí a je to hotovo, ale spíš tím stylem, že prostě fanoušci by hlasovali, jestli o tom mají nebo nemají prostě zájem, no. Mhm. Mhm. Šepa, máš ještě něco k tomu, alebo se posuneme k té Lige majstrov? Posuneme. Posuneme se teda k Lige majstrov. Já se trošku ještě vrátím k roku 2020-2021 sezóně. Tam Štěpán, ty si byl taky velmi zklamaný z toho vypadnutia s tým Parížom, to si rozprával, že vtedy si to mali jednoducho vyhrať. V této sezóně jste vypadli s Villarrealom v tom dvojzápase. Bolo to tak rovnako ako ten minulý rok, alebo si to bral tak viac v pohode? Pretože fakt tá sezóna 2021 bola pre teba taká, že veľmi si to ťažko znášal, to vypadnutie s tým Parížom. Jo, tam to mohlo zjít i alibisticky, protože jsem se vymlouval na covid, na zranění, na Lewandowského, do toho přibyl Gnabry, do toho přibyl Gerecka, takže tam se nám to sešlo, ale tam jsme vypadli s Gigantem, jo, ať se mi to může líbit, nebo ne Paříž, tak jsme vypadli s Gigantem. A pro mě to tento vypadnutí je mnohem víc hořký, protože já, když se budete divit, tak nebudu mluvit o tom, že by Bayern byl horší než loni, já tam vidím dost podobný týmy. Dostaneme se i k Nagelsmannovi, kde jsem tam našel nějaké věci, kde podle mě nastala chyba. Ale vypadnout s Villarrealem, dostat v osmifinále Salzburg a pak Villarreal, to musíš postoupit. Mhm, souhlasím. Jo, musíš postoupit a když vypadneš, tak takováhle... Ale hodně lidí nadávalo 18-19, kdy vyhrál Liverpool Ligu mistrů a my jsme vypadli už v osmifinále s Liverpoolem. Liverpool tenkrát bohužel skončil druhý ve skupině. My jsme skupinu vyhráli a šance 1:8, dostali jsme toho nejhoršího soupeře, to byl Liverpool. Jo? A lidi kritizovali Bayern, že vypadli v osmifinále, že už vypadli v osmifinále. Ale s kým vypadli? Jo, s totálně dominantním Liverpoolem, co vyhrál v finále 2-0, ani se na to nikdo nespomene, s Tottenhamem moc, tam spíš byl zajímavý ten zápas Tottenham City, protože Liverpool byl dokonalý, stejně jako je v letošní sezóně, bych řekl, že je to hodně podobný, tady lidi zase mají pocit, říkají, že teď je Liverpool nejlepší, než kdy byl, oni pak se zapomíná na to, jak byl dobrý před 2-3 rokama, jo, vždycky víc vytahuješ tu letošní sezónu, letošní formu. Takže to pro mě nebylo tak špatný, vypadnout v osmifinále s vítězem. Ale letos vypadnout s Villarrealem, to je prostě špatně. To... My příští rok můžeme být, třeba budeme lepší, dostaneme Real Madrid, dostaneme v City ve formě a vypadneme. A řekneš si, jo, je to
ale prostě Villarreal musíš postoupit přes Villarreal. Takovýhle štěstí dostat se do semifinále zadarmo přes Salzburg a Villarreal, to se musí využít. Takže vy jste začali celkem, že jsem mluvil optimisticky, jak si vážím 10. titulu a tak. A teď se dostávám k té sezóně a jel jsem tam, ani jsem si vůbec nepřipouštěl, že bychom jako nepostoupili. Až když zpětně jsem viděl hrát Villarreal na Liverpoolu, kdy vlastně v 50. minutě Liverpool vystřelil dvakrát na bránu, stejně jako Bayern vystřelil čtyřikrát za zápas, jo, takže vlastně to bylo podobné. Pak dal ve stejné minutě, asi ve 12. druhého poločasu, dal Liverpool gól, my jsme dali ve 13. minutě gól druhého poločasu. A pak jsme měli strašný tlak, kde jsme měli 10 minut na to, vrchol vychrolili toto hlavičkou Millera, který měl jasně dát na 2-0 a pak by to skončilo 4-0. Vůbec bychom se nebavili o tom, jak ta sezóna je vlastně zpackaná kvůli tomu, že se nepostoupil ve čtvrtfinále. A Liverpool ten druhý gól dal a už si na to nikdo nespomene, že Villarreal v 52. minutě vystřelil Liverpool dvakrát na bránu, stejně jako Bayern. My jsme ten druhý gól nedali a to je pro mě mnohem horší, je to horší než loni. Luky, ako ty vnímaš vypadnutie Bayernu proti Villarrealu? Souhlasím s tím, co říkal Štěpán. Je to určitě nečekaný, ani já jsem si jako absolutně nepřipouštěl, ani když běžela ta odveta, že by Bayern mohl vypadnout. Pro mě to byl jako totální šok. Že já nevím proč, ale i když to bylo tak, že Bayern pravděpodobně jako vypadne, nebo to bylo tak, že to snad půjde do prodloužení, než dostali ten gól, tak já jsem byl taky, že chill, prostě oni to rozhodnou, to je v klidu. Mm-hmm. Ale že vůbec jsem si nedovedl připustit, že by nešli dál. A takže samozřejmě v takovémhle případě, když ten tým vypadne, tak je to zklamání. A znova se vrátím k té Paříži. Za mě vypadnutí v osmifinále z Reále Madrid je v pohodě. Vypadnutí ve čtvrtfinále s Villarrealem není v pohodě. Mm-hmm. Je to pravda. Takhle, jde o to, kdyby prostě Bayern vypadl v tom čtvrtfinále s Liverpoolem nebo ze City, tak se prostě stane, prostě narazí na sebe dva top týmy. No, Chelsea, okay, jeden vypadne, jeden musí pohodě, vypadnout. Jo. No jasně, jo, i s Chelsea. Takže víš, že to prostě když v momentě, když na sebe narazí dva týmy, tak jeden prostě musí jít pryč, nemůžou oba postoupit. Takže je přirozený, že jeden půjde dolů, ale samozřejmě vypadnutí s Villarrealem je určitě zklamání. Mm-hmm. Okrem toho, teda Bayern vypadol aj v německém poháři, tiež zahambujúco, dá se povedať, proti Gladbachu, tam to bylo po prehre 0-5. Takže otázka, Štěpán, je tato sezona vůbec úspěšná celkovo? Není úspěšná, protože se vypadlo s Villarrealem, jako to se byli do semifinále, pak by to byla úspěšná sezóna, jo. Mně ta vypadnutí v tom poháru vůbec nevadilo, já naopak jsem tam jako hledal nějaký pozitiva, že pak, až se bude lámat sezóna v ten okamžik, kdy se vypadlo, tak nám to prostě může prospět, jo, že těch titulů za posledních 10 sezon jako vyhrání poháru, tam je to může vadit jenom z fanouškovýho pohledu, že mám Berlín kousek a že bych si tam určitě jako zajel po covidu konečně na nějaký, bych zase usiloval o lístky na finále a třeba je do nějakého běhu, tenkrát jsme jeli na Hertu, do čtvrtfinále toho německého poháru, to mě, ale jinak mi to vůbec nevadilo, i když to bylo debaklem, ale pak jsem si myslel něco o motivaci a tak, to se stane každému týmu v sezóně. Myslím, že Liverpool dostal taky jednou nálož letošní sezóně, tam se to prostě jednou poskládá. Jako když prohráli v Bochumi nebo kde dostali 4 góly, k tomu se taky tady možná ještě sílu vrátit, tak oni furt útočili Bayern, jo? Takže já jsem v tom našel i pozitiva, že oni klidně, když prohráli 4-2, tak klidně tam měli šance na to dát i v posledních 15 minutách na 4-4. Ten pohár jsem nějak... Jo, ten jsem taky viděl, taky jsem mluvil vlastně o tom, že jsem přišel na fotbal, který chodím rád, že jsem mluvil o tom, kolik tam měli šancí, jo. Takže mi to tak nějak nesralo. Ale teď zpětně, já jel na ten fotbal s člověkem, já vzal kluky, s kterými jsem tam ještě nebyl, pač mě baví sledovat na stadionu tu radost těch lidí, kteří to ještě neviděli. A mám nějaký starý stupenky vlastně do sektoru, kde natáčí kamera. Předzápasový rozhovory, tak teď jsem měl to štěstí, že tam byl Matias Sammer a Mario Gomez, pak tam přijde Neuer, který se vlastně rozchytává, my jsme de facto v první, v druhé řadě,
na místě, kde je předsunutá mobilní brána, takže 10 metrů před sebou máte Neuera a ta kamera, kde natáčí ty rozhovory, jsou 3 metry od vás. Takže jsem i byl v kontaktu s Mario Gomezem, že jsem se na něj podíval, tam to bylo prořídlý ještě, jo, to je třeba hodina a půl před zápasem. A jenom jsem mu tak hlavou pokynul a dal jsem si na srdíčko a vy normálně jste v interakci s tím hráčem, že on vás vidí a pokyne vám hlavou, jakože vás vnímá. Mm. Takže jsem tam vzal vlastně člověka, který mu, to byl vlastně děda mýho kamaráda. A ani ten vnuk nevěděl, kde vlastně se ten jeho děda už ve svém životě ocitnul, že byl. V roce 1990 na mistrovství světa v Itálii. Pak byl v Anglii, kdy jsme postoupili ze skupiny v Liverpoolu. Vlastně jsme porazili Italii a pak jsme porazili Rusy. Postoupili jsme, to bylo to 96., kdy jsme skončili druhý. Pak byl na dvou zápasech v Holandsku, kde jsme porazili 3-2 Holandsko a porazili jsme Německo. Ale co chci říct, aby ukázal, že furt mluvím o tomhle zápase s Villarrealem. Ten zápas skončil, tomu bylo jedno, tomu dědovi, kdo vlastně postoupí, on jenom byl rád, že je v Mnichově. Ten vnuk ani nevěděl, že už tam byl vlastně na kluži, takže on si myslel, že když mu dává dárek k narozeninám, že vlastně prvně bude v Mnichově a nejednou z dědovi vypadlo, že v Mnichově už byl. Ale tenkrát z kluží o nic nešlo. A když skončil ten zápas, jeden, jak jsme tam seděli opařený a on říkal, víte, co mě nejvíc štve? A my, no co, a on, ty lidi tady, protože takovou atmosféru, to jsem nezažil, že by celý stadion takhle fandil, jo. A já sám, když jsem byl třeba na Reálu v semifinále, tak jsem byl v kotli, takže jsem tolik nevnímal, co se děje na tom stadionu. Ale tady, jak asi bylo po covidu, tak ty lidi se tak radovali z toho gólu na 1-0. A hlavně, normálně fandí jenom kotel, jo, a stadion jede Stef, oh, wenn du Bayern sein, to je v každém zápase, že 5x, 10x musíte vstát a že stávej, když seš Bayerňák, tleskáš jak idiot, jo, to je jako český, skákej, když seš Čech, jo, jestli nejčeš, prostě to je tragický, jo, ne žádný chorály, nic, ale kdo neskáče, není Čech, hop, jo, takže to nebuď. Takže takovýhle podobný pokřiky, že jo. Auf geht's, Bayern schießt ein Tor, to zpívá celý stadion každý zápas. Ale aby se zpívalo Wir singen, wir tanzen, auf jeden Fußballplatz. Ein Schuss, ein Tor, die Bayern. Schalalala, FC Bayern München. Wir singen, wir tanzen, auf jeden Fußballplatz. Ein Schuss, ein Tor, die Bayern. Tak tohle to normálně a podobný chorály dělo na celém stadionu. To bylo elektrizující, to bylo jako neuvěřitelné. Já jsem si říkal, do prdele, ty vole, já jsem tady ve třetím prstenci, v desátý řadě a tady prostě jede celý stadion. Jo, to vidíte třeba Villarreal, když hraje doma, Sevilla, to jsou menší stadiony, jo, kde prostě v tom Španělsku i na těch stadionech se třeba, ale tady fakt v Mnichově, když jsem tenkrát vyfasoval asi, to dal Kimmich gól na 1-0, ale Boateng se nám zranil a Robben se nám zranil a ten zápas skončil 1-2. A Bayern mi poslal lístky, když jsem jim poslal nějaký hanlivý mail, že vlastně nemůžu sehnat lístky, že vlastně se snažím jako člen koupit lístky, ale že vidím, že na Viagogo, kde jsou lístky pro překupníky, najednou skočil lístky, v okamžiku, kde skočil lístky i na stránkách pro Bayern. A já jsem mi chtěl koupit a ono mi napsalo jste robot, protože jsem asi 10 000krát za 2 dny klikal aktualizovat, abych koupil lístek. Takže nakonec po tomhle mailu, kdy jsem jim poslal, že serou na svý vlastní fanoušky a že jde vidět, že překupníci se k těm lístkům dostanou a já ne, tak za 5 minut jsem měl stržený prachy z účtu a lístky na Real. Pak jsem to zkusil s Liverpoolem, to už jsem šel na jistotu, něco podobného jsem jim napsal a už jsem nešel přes ten systém a oni fakt mají normálně lístky. Nějaký v záloze, že vám je pošlou, jo? Když se někdo nějak snaží a pošle něco vychytralýho, co je třeba zaujme. A na tom Reálu nebyla taková atmosféra, i když to bylo jako teďkon s tím Villarrealem. Jo? To bylo boží, já si aspoň užil toho gólu Lewandowského na 1-0, protože to prostě se klepal celý stadion, ale pak měl přidat se ještě ten další gól. Takže chtěl jsem říct i z pohledu tohohle z toho fanouška, který mu to vlastně bylo jedno, který tam byl se mnou, tak mu bylo smutno za to, jak ten stadion fandil a jak to skončilo prostě smutně. Za tu jednu střelu Villarrealu na bránu. Mm-hmm.
A možno taká ďalšia otázka, že na koho trikov ide táto prehra, alebo to vypadnutie? To jsem si tady napsal na papíru, že já jsem to psal asi 10 minut předtím s tím rozhovorem. Protože jsem se už předtím koukal, v jakým Bayern hrál třeba rozestavění. Zápasy před tímhle s tím zápasem. A my už jsme v Salzburku nastoupili 3-5-2. Mm-hmm. A ten Nagelsmann to nemá v té sezóně, to nemá tak vyzkoušený. Hrál tak několikrát. A když se podíváte, kolikrát nastoupil nejvýraznější Stanišić v téhle sezóně, tak on měl někdy v prosinci covid. Předtím hrál a Bayern vyhrával i 5-0, 4-0. Sedmičku někomu dal, na to každý zapomene. Vypadlo se s Villarrealem přeci. Pak měl Stanišić, nechci, že to je kvůli němu, jak to chci říct na rozestavení. A když se podíváte, tak vždycky, když hrál Stanišić, tak jsme hráli s rozestavením 4 obránci. A on má asi 90% úspěšnost ve vítězství. Pak se zranil a zranil se nám i Zíle a najednou tam začal Nagelsmann dávat 3 beky. Takže v Salzburku bylo vidět, že Coman a Gnabry hrabou z posledního, ty vůbec nemohli. Tam nastoupil Sané uprostřed. A to už podle mě začínalo být chyba, že když se podíváte, jak on Saného začal dávat hodně zápasech asi kvůli tlaku, co tam na něj vyvíjel Sané a tak, tak hrál i ve středu. A podle mě by bylo geniální na začátku sezóny, kdy se točili Gnabry, Coman a Sané. A vždycky třeba v 60. minutě tam jedno z nich vystřídal. A my jsme pak ty soupeři třeba totálně zničili od 60. minuty. Jo, soupeř třeba s náma vydržel poločas hrát 0-0, 1-0. A potom nastoupil čerstvý Gnabry nebo čerstvý Sané, nebo čerstvý Coman a my jsme toho soupeře dodělali. Ale tím, že vlastně začal hrát se třema bekama, tak Gnabry a Coman nehráli křídla, hráli vlastně normálně pravý levý záložníky a to v tom Salzburku bylo vidět, že byli úplně vyšťavený, úplně brutálně vyšťavený. Tam ještě navíc nastoupil Davis asi po 6 měsících nebo po 5 měsících jako levej back. Já jsem nevěřil tomu, že nastoupí, já myslel, že ho jenom tak zkouší. On vlastně předtím naskočil v Bundeslize asi na 10 minut, pak hrál najednou 90 minut a skončil zápas a on se tam chytal za hrudník. Všichni jsme měli strach, že se chytá za srdce, protože on po koronaviru, když se podíváte, jaký měl zdravotní problém, tak tam bylo zánět srdečního svalu. A potom v tom zánětu srdečního svalu, teda já nejsem doktor, ale nezní to nějak moc jako optimisticky, tak on najednou nastoupil ve tříčlenné obraně. A v dalším zápase, teda, to jsem se divil, nastoupil na 10 minut, aby v té odvetě nehrál. Hráli jsme zase na 3 beky. A naskočil tam bohužel v 90. minutě, když jsem si teda říkal, že to bylo spackaný střídání, ale pak jsem si našel na internetu, že Lukas měl natažený sval. Že to bylo vlastně vynucený střídání, kdy on byl na hřišti minutu. Tam vlastně vystavil do offsideu Upamecano i Pavard na té pravé straně, vystavili toho přihrávajícího hráče, ale kdo zůstal metr vzadu, byl právě ten Davis, co byl minutu na hřišti. Takže já bych tam viděl prvek, ale už mluvím hrozně dlouho, viděl bych tam prvek rozestavění, protože když se vrátím předtím, než vlastně oni nastoupili v tomhle zápase, oni hráli 6.4., hráli s Villarrealem, kde nastoupil Davies poprvý na levém beku, teda na levém beku, v tříčlený prostě stoperský řadě. Ale nalevo. A 12.4. to bylo opět, to tam byl Upa, Lukas a Pavard. Ale mezi tím jsme hráli v Bundeslize. 2.4. vyhráli jsme 1-4. To znamená 3 dny před tím prvním zápasem jsme vyhráli 1-4 v Bundeslize a hráli jsme na 4 beky. A byl tam Lukas, Upamecano, Kouassi, Nianzu a Pavard. Takže my jsme vyhráli 4-0 v Bundeslize, 3 dny před zápasem nebo 4 a hráli jsme na 4 beky. Nikdo z nich nebyl zraněný. Pak jsme hráli ve Freiburgu. 19.3. jsme takhle vyhráli se 4 bekama na Unionu. 2. dubna jsme vyhráli 1-4 se 4 bekama. Zase Lukas, Upamecano, Nianzu, Pavard jsme vyhráli ve Freiburgu. A v tom mezizápase, kdy jsme hráli 1-1 venku a pak jsme doma 1-0 jsme prohráli 6.4., pak jsme hráli odvetu 12.4. a mezi tím jsme hráli s Augsburgem a zase jsme hráli na 4 obránce. Tak jako proč?
proč ten Nagelsmann dál do toho, ten z toho stěžejního zápasu, i když se mu to nepodařilo se Salzburgem. Už se Salzburgem jsme byli trapní na ty tři beky. Tak on mezi tím proloží všechny zápasy v Bundeslize se čtyřma klasickou, jo, dva stopery, levej, pravej bek. A najednou v Lize mistrů hraje na tři obránce, takže mě to připomnělo Guardiolu, kde teda já mu nečím tolik, jakoby, ale vy se mu smějete, že vždycky na důležitý zápasy v Lize mistrů dělá něco jinak. A to teď uděláte na Nagelsmann. My jsme dali dvakrát čtyři góly a on jakoby se bál tam dát toho Kovasio. Jo, tak radši hrál na tři beky, radši tam dal Upamecana, Lukase a Pavarda, než aby tam dal Kolasio, ale když se zpětně podívám na ty výsledky, tak jo, hořeli tam s Upamecanem někdy. Po bitvě každý generál, ale mně se zdá špatně, že jsme najednou hráli na tři beky. S Villarrealem, který má propracovanou v obranu systém, jednou z nejlepších trenérů, že jo, tak prostě najednou tam dáváme něco, co nemáme vyzkoušený. Jo. Což třeba mohlo naopak, právě si mohl Nagelsmann říkat, od nás má přečtený na ty čtyři obránce, tak já tady udělám něco jiného. Jo. Ale to je právě to, nedělej něco novýho na těžký zápasy. Jo. Prostě Villarreal není Augsburg, Villarreal jako jednou přestoupil přes Juventus, je ve čtvrtfinále Ligy mistrů, tak to prostě nejsou nějaký nezdárci, na který by si směl zkoušet systém, který nemáš. Prostě udělaný. A mně přijde, že ty krajní prostě záložníci najednou, když nehrajou křídla, tak to prostě nezvládali utíkat dozadu, dopředu a ještě Sané hrál ve středu, takže jsme tam neměli to geniální, že máme tři extrémně rychlý, dobrý křídla a že jsme mohli prostě na tu už trošku unavenou obranu na těch posledních 30 minut tam dát to volné křídlo, co by si odpočinulo na lavičce. Takže to zpětně, když jsem se na to koukal, tak tam vidím. Ještě se nevracím k Saneu, který teda zase, když jsem na tom stadionu byl, tak mi přišel jako strašný. Já jsem u vašem podcastu zaznamenal, že se mu jako smějete, že říkáte, že to je, ale neviděl jsem, já jsem ten podcast neviděl celý, takže jsem neviděl, jestli to myslíte jako z prdele, jako že si třeba děláte prdele i ze mě, anebo jestli to fakt myslíte vážně, že Sané je ten prvek, ale Sané v roce 2016-2017 přestoupil do Manchesteru City a Manchester City s Guardiolou hrál s Monakem, pro mě úžasný dvojutkání, protože doma vyhráli 5-3 a venku prohráli 3-1, takže Guardiolo, arrivederci, třikrát si prohrál s Bayernem, se Španělama a hned si to udělal i v City a s blbým Monakem si vypadl, to si překonal i tu tragédii u nás. Guardiola. Kámo, a počkej. Hele, a víš co? Víš, Sané, kámo, víš, co má z toho zápasu? A to podle mě nevíš. Sané z toho zápasu s Monakem, který prohráli, tak Sané má celý záda potetovaný se svojí podobiznou a ta jeho podobizna je právě tady z toho zápasu s Monakem, ze kterého vypadli, což nikdo nechápe, proč si dal tetování z bezvýznamného zápasu s průměrným Monakem a ještě když vypadli. A fakt si to najděte na netu, že celý záda má, jak oslavuje nějaký gól, myslím, proti Monaku, ale je to z toho zápasu s Monakem a oni se ho i ptali lidi na to, že proč zrovna to Monako, a on říkal, že nevím proč vlastně ani, ale že nějaký důvod to jako mělo, ale jenom že prostě na to měl dobrý vzpomínky, jestli mu to povedlo nebo něco takového. Takže To jsem rád, že jsi to řekl, protože jsi mě navázal na něco, co bych zapomněl. Protože já jsem tady měl i poznámku, že vyhráli ve skupině s Barcelonou 4-0, ale to je špatně, oni s tou Barcelonou prohráli 4-0. A já jsem totiž sbíral statistický body Saného, na co bych zapomněl. A on jenom s tím Monakem tam nasbíral nějaký body, asistence a góly, ale jinak tragédie. V Lize mistrů v té sezóně, co přistoupil ze Schalke, tenkrát ho chtěl i Bayern. A tam i mě ten Guardiola, de facto jsem říkal, vidíte, co to je za zmrda. On od nás odešel a ještě nám urval toho Saného do City. Protože tenkrát už Saného chtěl Bayern, jo. Takže už tenkrát jsem říkal, vidíte, a teď nás ještě sejmul, vole. On tady bude říkat všude, jak má rád Bayern. A ještě si přitáhl toho Saného do City, který už tenkrát v mých očích byl jako mimořádně dobrý, jo. To bylo z 16-17, takže on vypadl v osmi finále 16-17. Pak hráli s Liverpoolem. To byla ta památná prohra, Guardioli doma 0-3 a venku Liverpool 1-2. To znamená, za celou sezónu v Lize mistrů, ten Sané, kterýho obdivují všichni haranti,
co šel do Bayernu, že si koupil jeho dres ze Sané, že umí se hezky tvářit, když trefí přímák proti Augsburgu. Tak ten dal 2 asistence v té sezóně 17-18. Sezóna 18-19, jo, takže první sezóna v Lize mistrů vypad Sané v osmifinále s Monakem, pak vypad s Liverpoolem ve čtvrtfinále a pak vypad s Tottenhamem, to bylo to 0-1-4-3, památný VAR. Vzpomínáte, VAR, jo, už se všichni radovali, že si ty, jo, poslední minuta. A v tom byl zase Sané a to zase Sané vypad ve čtvrtfinále. Mám tady napsáno, kde Sané sbíral body. Sbíral body s Hoffenheimem a pozor, ze Schalke. Sané nazbíral body ze Schalke, vyhráli 7-0. Takže potlesk, Sané. Stejně jako Sané nazbíral body letos u nás ze Salzburgem. Když jsme porazili Salzburg 7-1, tak to jsou přesně ty zápasy, kdy ten Sané vedete 2-0, Lewandowski tam udělá 2 penalty zázrační. A na to pak Sané dává góly na 4-0. To už mi je k hovnu. On měl loni se ukázat v Paříži. On se měl letos ukázat s Villarealem. A on tyhle ty zápasy nedává. Jo? Takže tam hrál fantasticky na levý straně Coman s Villarealem, jo? Na toho Foigt, jo? Se jmenuje pravej back, ten byl úplně v prdeli, z něj vyřízený. A já mám pocit, že i když před tím Sanem vyletí balon nahoru a on má jít do souboje, tak on do toho souboje nejde. On čeká 1-2 metry, co se s tím balonem stane, kdo kam hlavičkuje. Já jsem, protože jak jsem na něj zasedlej, tak jsem těm lidem furt říkal, vidíte, Sané, zas to posral, já vím, že to není objektivní. Ale prostě jsem ho pozoroval a on nejde do souboju. Takže to je, osmifinále vypad 2-17, 2-14 vypad čtvrtfinále, 2-19 vypad čtvrtfinále, takže třikrát sejmul Guardiolu, to je dobře, ale. A potom Bayern byl 19-2020 byl Bayern vítěz a to Sané byl zraděný s urvaným kolenem, vole. To Sané nikoho nesejmul, protože přestoupil ze City a zaplať pámbu, byl u nás píči, vole, nehrál. Jo, urvaný koleno. A pak jdeme do dalšího čtvrtfinále, kdy Sané vypad a to je z PSG 2-3-0-1. Gól, asistence, nic, ale v té sezóně pozor, podařilo se mu, když jsme vyhráli 1-4, tak zase se mu podařilo dát gól a asistenci. Jo, takže když někom se s někým vyhraje nad 3 góly, tak tam potom Sané vynikne. No. Co tady ještě mám poznámku Nianzu? Kyjev, jo, já tady mám poznámku, ještě se vracím ke 4-1 rozestavění. A kdy hrál Sané? Ale pozor, tady ještě trošku musím se vrátit k tomu Nagelsmannovi, protože Sané letos sbíral body, když hrál levý křídlo nebo pravý křídlo, ale jakmile jsme hráli v rozestavění s třema bekama, tak prostě... Takže já tam vidím, když se ptáte, v čem byl problém, tak já tam vidím v průsečíku 3 beci, taktika Nagelsmanna a nevýrazný Sané. Protože když jsme vyhráli 5-2 s Benficou, tak byl vzadu Nianzo, Upamecano, Davis, Pavard. Pak jsme vyhráli 4-0 s Kyjevem. Zase tam byli Davis, Lukas, Upamecano, Zíle. Na Benfice zase 4 beci. Lukas, Zíle, Upamecano, Pavard. Sané, to byl jediný zápas, kdy ve středu se mu podařilo dát 2 góly. Jinak ty góly střílí z pozice, kdy hraje levý pravý křídlo. Jo, tam prostě s Komanem podle toho je nechává sedět, že jo. Ale hlavně za ním, když jsou dva obránci, levej, pravej, když je tam buď Davis při nejlepším, a ten byl velkou část sezóny zraněný, takže tam hrál občas i Lukas, a napravo hrál Pavard anebo Stanišić. Jo, takže my i tu sezónu jsme hráli s nevýrazným Stanišićem, který tak jako nikomu moc neuspěl v Oravě, tak jsme ty zápasy vyhrávali a vyhrávali jsme vysoko, protože jsme hráli na 4 beky, ne na 3. Já jsem byl rád, když šel Nagelsmann do Bayernu, že umí točit, umí měnit hru. Já to jenom sleduju pak zpětně, jo? Kdo co kde hrál, já to tolik nedokážu vnímat v tom zápase, ale myslím si, že na ty tři beky se má přeskočit v zápase a ne s nima začínat, když to nemáš jako vozkoušený. Jo? Prostě když jsme s nima začínali, podívejte se na to, tak vlastně ty zápasy nedopadly dobře a on tuhle taktiku zvolil na Villarreal na nejdůležitější zápas sezóně. Luky, na koho triko? Prehra. Na koho triko, jakože jednoznačně na Saného. Já dokonce uvažuji nad tím, že bych udělal tričko pro Štěpána, že jak my jak máme merch, jinak by the way, teďka už by konečně vlastně měl jít, já jsem o tom mluvil, ale přišla mi v pátek zpráva, že už jsou vyrobený ty trika,
a že dorazí a my máme trička, to je jako informace pro Štěpána, máme trička jako Univerzál jako Dybala a to druhý jsem do piči zapomněl. Jak bylo to druhý velko? Nevím. Univerzál jako Dybala a pak bylo něco... S Peťko asi. Jo, zkušená pětka, no tak zkušená pětka je o to. Ale že Univerzál jako Dybala jsme měli druhý a já si myslím, že bychom měli udělat jednu jako speciální kolekci, jenom že trička a mikiny může za to Sané. Vždycky bychom si je vzali na... Jenom na ty klíčový zápasy bychom si je brali, Bayernu. Takže to ti nechám udělat k Vánocům, Štěpáne. Nechám ti udělat tričko se Sanem. Ale jako takový, že on za to může, takže jakože, abys ho nosil, víš? Jako nechci ti udělat taky, že víš, že s podobiznou Saného, že to pak nebudeš nosit, ale nějaký, abys to mohl i nosit. Těšíš se? Těším, ale to bys to, ale já jsem z toho tak rozhozený, teď jak jsem se k tomu ještě vrátil, jo, takže se to zase ve mně všechno probudilo, že já teď toho Saného, ale jak byste na to přišli, když tu Bundesligu tolik říkáte, nepozorujete, nevnímáte a to za toho Saného, když tam přistupoval, křičeli jste, ať tam jde za 120 mega už tenkrát, když vlastně Bayern byl pod takovým tlakem fanoušku a všichni nikoho nekupuje, takže ho chtěli koupit za 120. Pak se teda zranil a koupil ho za poloviční cenu. Tak kde byste přišli na to, že nehraje dobře? S jenom z té ligy mistrů vám to stačí? Ne, hej, hlavně ono to celé vzniklo skrz to, že my jsme v té skupině Bayernu, že jo? Jo, ano. S váma. No a to celé vzniklo z toho, hej, jakýkoliv zápas a vždycky, my často koukáme na zápasy s Vlkem spolu, i když to nestreamujeme, tak často na ně koukáme spolu a voláme jen tak, ne? A vždycky, když Bayern prohrával, vždycky, když Bayern prohrával, já říkám, pojďme se podívat do skupiny Bayernu, Štěpán tam 100% napíše něco se Sanem, ale že 100%. A třeba v 98% podle mě to tak bylo. A my se vždycky ujemáváme, jak si vidět, že jo, na tom. Takže jako to je jakože čistě z toho, že vždycky se na tom ujemáváme, no. Takže jsem měl pravdu, že to vlastně není úplně objektivní, že byste to vy sami viděli, ale že jsem to způsobil i trošku já. Takže je to čistě tebou. Takže to je to. Já jsem si to právě trošku myslel, jsem to jako tom podcastu viděl, takže vy třeba tolik nevidíte, no. Ale ještě teda, ať se vrátíme k objektivním věcem, tak jsem se ještě tady koukal na toho Stanišiče a Nianzu. Nianzu před čtvrtfinálem hrál od 20. února do 12.3. Ne, pardon, od 20. února do 12.3. nehrál Nianzu a my jsme prohráli 4-2 v Bochumi. V tom zápase teda ještě nenastoupil Gerecka, ale byl tam jenom Kimmich. Tam jsem našel další věc, že když Kimmich hrál třeba s Musialou defenzivního záložníka, tak ty zápasy nedopadly dobře. Tam prostě prvek Gerecka je hrozně důležitý taky. Ale v těch zápasech, kdy pak nastoupil Stanišič, tak my jsme všechny vyhráli. 4-1, jak jsem to asi říkal, 4-0. A ono najednou vyřadil do těch zápasů s tím Salzburgem a s Villarealem. Asi si řekl Kovasi, že není dost dobrý stoper a chtěl tam brát na ty tři beky. Takže necháme teď to trošku Saného necháme spát, protože si myslím, že není ani dobrý, aby hrál se třema bekama toho záložníka, co má lítat a pomáhat tomu krajtímu obránci. Pavard hraje na tři beky, má to tam ubírat, sám to je nesmysl, takže to znamená, že Gnabry nebo Koma nebo Sané musí obíhat mnohem větší část hřiště a on v ten moment je tam začal dávat všechny tři a Sané nehrál úplně na svém místě, protože hrál do zápasu v sezóně taky ve středu. Já jsem se koukal, na to bylo 50-50, kdy hrál v té sezóně krajního záložníka nebo křídlo a nebo středního záložníka. Takže já myslím, že v tom měli už docela dobrý guláš všichni ty hráči. Jo, hele, jinak já se ještě vrátím k tomu pointu, co jsi říkal předtím, Štěpáne, tak mně se líbil právě ten point, že co jsi říkal s tím, že hrál se na já jsem to teda jakože takhle neměl nasledovaný, že hrál se na čtyři beky a pak zase a potom se hrály ty nejdůležitější zápasy, vlastně jenom Liga mistrů se hrála v tu chvíli na tři stopery. A to je za mě taky věc, do které já osobně bych nešel. Já nemám nic jako proti třem stoperům, ale jsem spíš jako toho názoru, že jednak když hraješ na tři stopery, tak musíš mít výborný stopery. A přijde mi, že v Bayernu prostě letos kromě Lukase nemá asi nikdo formu na stoperovi.
A, ale další věc je, že prostě měnit to za mě... Kdyby to bylo aspoň tak, že i ty zápasy mezi tím v té Bundeslize se hrály na tři stopery, tak bych to pochopil. Ale jak tam skáčeš z jednoho systému na druhý, tak podle mě i pro ty hráče je to složitý to pochopit a přijde mi to tak, hele, jak jsi z toho dělal prdel, ale mi to fakt přijde takový, že guardiolovský. Že hej, je prostě důležitý zápas Ligy mistrů, pojďme udělat nějakou guardiolovinu, pojďme dát Kimicha do útoku a Lewandowského na pravýho beka. Což samozřejmě je úplný extrém, ale trošku s tím rozestavením, jakoby, mně to přijde takový trošku guardiolovský, prostě Liga mistrů, Guardiola, klasika. Takže to byla ta Liga majstrov, teda asi sa nejako si sa zhodli, že velká časť tej viny ide na Nagelsmana, samozrejme určite nie na neho, ale určite aj na hráčov, že nepremenili šance, nedali tam góly, to sú jednoducho fakty. Luky, ale aj s tým Nagelsmanom ma napadá otázka, či podľa teba zvláda svoju prácu a či to nie je pre neho až moc veľké sústo. Že vieme, že on dlho nechcel ísť, on už myslím, že v 32-ke mohol ísť do Reálu, že ho chcel Perez, alebo v 33-ke. On to odmietol, ak sa nemýlim. Teraz si zobral Bayern a ono to nie je presvedčivé, či si myslíš, že to zvláda zatiaľ. Alebo na akú známku to podľa teba zvláda? Zatím to podľa mňa zvládá průměrně. Vyhrál titul, což čakal si viac? Povinnosť. Určitě jsem čekal víc, ale za mě je mladý a není to za mě žádný pruser. Je to podle mě OK. Já bych to asi zhodnotil takhle. Dejme tomu, když máš stupnici, že výborný, OK a špatný, tak bych to zhodnotil jako OK. Prostě je tam nějaký progres, je to mladý trenér, v Bayernu podle mě dostane čas, nebude to tak, že by ho někde vyhazovali a podobné věci, není to prostě Chelsea ani Real Madrid. A Kovačev mě dostal například. Chápeš? Jo, ale tam mně přijde, že s tím Kovačem to bylo celý hrozně negativní atmosféra. A to mě teďka vůbec nepřijde, že by s Nagelsmannem byla negativní atmosféra. Víš, bylo tam skrz toho Millera, skrz další věci, fanoušci ho moc nemuseli, zatímco Nagelsmann, hele, je to částečně tím, že je to mladý, sympatický trenér, takže on bude mít mnohem podle mě větší ochranu než Kovač, jako jednoznačně, protože je mezi lidma oblíbenější. A je obecně braný výš než Kovač. Mm-hmm. Takže podle mě tam dostane určitě víc prostoru. A já vám doplním, že stál 20 milionů, takže je možno proto. Taky je vlastně další věc, no. Na to jsem úplně zapomněl. No. Takže za mě první sezona OK, nebyla úplně úspěšná, ale nedá se říct, že by byla úplně neúspěšná. Je to prostě OK, dokázal vyhrát titul a nějakým způsobem to dává dohromady a snaží se utvořit i ten svůj systém. No jasně, jsou tam věci, které prostě nefungovaly, jsou prostě nákupy, které se nepovedly, vy třeba Upamecano tu první sezonu prostě neměl dobrou, Sabitzer taky ne, ale což je pro mě třeba obrovský překvapení, že oni dva pod stejným trenérem ve stejný lize se nechytli, to je pro mě třeba obrovský šok. Ale já mu věřím do budoucna, Nagelsmannovi, a myslím si, že Bayern mu věří taky. Mě čo týká těch nákupů za poslední roky, tak tam jich nevyšlo viacej, tam přišel Costa na hostování, hned odišiel Bounassar, Marco Roca, potom tam je ten nešťastník Sané, o kterém se už rozprávali. Jo, ale kromě Saného to byli samí průměráci, víš, nějaký no, ten jasné. Bounassar, Douglas no, a podobný. No ano, tak ale víš, ty hráči jednak starnou, jednak to nie je žádná konkurencia pre tých hráčov a můžeme jít ještě aj ďalej, víš, jakože podľa mňa posledné prestupáky teda pre Bayern Mníchov, akože nič moc teda. Že tam sa stále hrá, alebo sa spolíha na tých hráčov, ktorí tam už dlhodobo sú. Souhlasím, ale prostě u Upamecana nemůžu hodnotit negativně jako přestup. Můžu hodnotit negativně jeho první sezónu. Jasné. Ale jemu je 23, on tady bude další 10 let. Mimochodom, uvidíme, jaká bude podpora teda pre Nagelsmana v lete po tejto sezóně. Vieme, že sa na ňu sťažoval Hansi Flick, ešte keď bol manažer, že jednoducho sa mu tam, alebo nechceli mu dať to, čo on chcel. On si pamätám, že on povedal, že máme ešte horší tým ako minulého roku, po tej prvej sezóne, ktorú tam odkaučoval. Takže uvidíme, ako toto bude prebiehať ďalej. No a neviem, ešte mám takú poznámku, že odchody, Alaba teda hlavne, a mám tu spätnejšie Tiaga, ktorému sa teraz aktuálne veľmi darí, myslím, že ten Štepánovi až tak vadiť nebude, ale čo ten Alaba, Štepán, že konec koncov nebolo by lepšie, keby nakoniec zostal? Určite, ale to je jasná vec, s tým sa nechci trochu zdržovať. To pak ešte, teď som chtěl ešte navázať na jednu vec, kde už som si nechával poznámku od začátku, že vlastne zmínil Práža Kovače versus Miller
A teď zmínil, takže jsem si to furt šetřil, a teď jsem si na to znova vzpomněl, když zmínil to, že Nagelsmann je se všema za dobře. A tam teďkon budeme řešit Lewandowského odchod, jeho možný do Barcelony. A teďkon poslední článek, co jsem dneska čet, bylo, že Lewandowský má problém s Nagelsmannem. Takže každý trenér má někdo s někým problém, třeba Guardiolovi nemohli pochopit nějaký hráči, co neumí zpracovat balón, prostě okamžitě, jako třeba Miller a tak, tak chvilku nevěděli, že jo, když to třeba Lám ho miloval, Kimmich ho miloval, protože to jsou prostě větší technici a na ten střed zálohy a Kovač Miller, to bylo strašný, že jo, ten, tam se pak proslýchalo i to, že vlastně Kovač měl problém s tím, že Miller si píská, tam už muselo být úplná averze, jako když to je jedno, to si dělat nebudu. A teďko Nagelsmann. Přesně to pasuje na to, co jsem říkal. Jsem říkal, ty vado, to úplně to do sebe zapadá, jako svině. Protože když hrajete na ty tři obránce a ten Gnabry a Sané nebo Coman se musí vracet víc dozadu, tak se to přesně projevilo v těch nejklíčovějších zápasech sezóny, což bylo s tím Salzburgem, kde jsme teda horko těžky odremizovali a kde jsem zmiňoval Lewandowski, že se skoro nedostal k balónu a že snad neměl střelu na bránu, nebo měl jenom jednu střelu na bránu, což se u něj nestává. A úplně stejně propadák byl vlastně zápas na Villarealu, kde vlastně Lewandowski neměl vůbec nic. A podle mě se to týká toho rozestavení a v tom článku to bylo najednou i zmíněný, že vlastně v tom systému, v kterém hraje, tak ten není tak ideální pro to zakončování Lewandowského. Protože co si budeme povídat? Když vidíte Lewandowského 20 metrů od brány, má nahrát někde u lejny, tak to prostě většinou pokazí. Jo? Když jsem se tenkrát jako bavil o tom, že bych hrozně chtěl Haalanda, což nedopadne, tak jsem zmiňoval i tu hru a to uplatnění uvnitř hřiště. Prostě Lewandowský je bomber, to je shooter, to jak teď jsme bylo rozlučka vlastně po covidu s Gerdem Millerem, jo, že tam bylo vyvěšeno a vlastně celá to choreo před tím zápasem byla podstajemu. Tak to samý i Lewandowský. Jo, prostě to je hráč do vápna. Ten umí tam to dokopnout, to přeskočit. Má ten sprint na balon, když dostane za obranu, tak to má, ale když má dostat balon a udělat nějaký naznačitelem, nějak to nahrát, sklepnout to, tak tam je to mizérie. A on v tomhle tom systému se třema obráncema prostě nemá takovou podporu od těch krajních křídel, který tam najednou nejsou, protože musí obstarat celý hřiště. Takže to jenom chci zmínit k tomu Nagelsmannovi. To mi přišlo důležitý, než přeskakovat ke Alabovi, který nám strašně chybí, strašně. Já jsem pocítil od našich fanoušků, že někdo mu nemohl přijít na jméno a tak. Tam já zase to jakoby, když není přímo narozený v Mnichově, nebo k nám přestoupil později, on byl u nás hrozně od mladá, Alaba. A tady, když se podíváte na Real, sice zrovna v tom zápase to teď ten první gol nebo druhý šel za ním na tom City, ale celkově prostě ta dominance Realu je i díky Alabovi, je fantastické, je to univerzál. A já jsem si jako nepřipouštěl, že nám tolik bude chybět. Jak přicházel Upamecano, byli tam hráči jako Richards, Omar Richards, pak tam byl ten Stanišič, tak jsem si říkal, že to tam vlastně ten Upamecano za něj odehraje, protože jaký výkony předváděl v Lipsku, tak to tomu napovídalo. Ale teď, když se člověk viděl tu sezonu, tak si říkal, jo, prostě ten Alaba, kdyby tady byl, tak to by bylo jiný kafe, no. Ale takže k Alabovi rychle, jako strašná ztráta, mrzí mě to, ale co jsem hlavně nechtěl vynechat, abych pak na to nezapomněl, bylo, že ten Nagelsmann si možná nerozumí s Lewandowským a to bude důvod, proč třeba Lewandowský odejde do Barcelony, i když teďkon jak Barcelona zase, že jo, rekord v počtu proher v domácím zápase, třeba mu to dojde, že to taky jako tam nebude muset být úplně extra, protože takový servis, jaký bude dostávat příští rok v Bayernu, nevěřím, že příští rok Barcelona bude dostávat. Takže teď jde o to, jestli bude chtít překonat za dvě sezóny Millera, Gerda Millera. A nebo jestli bude chtít poznat jiný prostředí. Že jo? Což já taky u něj chápu, protože on pro mě není žádný srdcař. V tom smyslu, že jakoby utek z Dortmundu, odešel tenkrát z Dortmundu a tak zadarmo. Jo? Takže jako já ho miluju, dal jsem mu hold za těch 8 sezón, že díky němu bychom těch titulů 10 určitě neměli.
ale rozhodně budu chápat, když odejde a nebudu mu nadávat, jo, jako třeba někdo nadával Alabovi, že odcházel a tak, tak prostě, tak to je, vyhrál nám Ligu mistrů, letos jí mohl třeba vyhrát taky, kdybychom to nespackali s tím rozestavěním a tak, a prostě Roberte, hodně štěstí, good luck v Barceloně, jo. Mm. Luky, čo ty a Lewandowski a Barcelona? Kto sa o tom píše, agenti jednajú medzi klubmi, medzi hráčmi, údajne chce Lewandowski aj jednať s Bayernom, teda nie je to tak, že sa úplne na Bayern vykašľal. Fabrizio Romano písal, že chce zmluvu na 3 roky, zvýšenie platu, jeho aktuálny plat je 25 miliónov ročne, do toho tá Barcelona. Problém môže byť samozrejme prestupová čiastka, pretože Barcelona tie prachy bude musieť nahrabať. Platík Lewandowského, to tiež nie je sranda. Ako to celé ty vnímaš? Tak ja to chápu z pozície Lewandowského, pretože prakticky za príští sezónu mu končí kontrakt a očekával bych větší zájem Bayernu. To je podľa mňa problém, ktorý má Lewandowský, že on prostě tam je 8 let, za 8 let se stal skoro nejlepší střelec z historie klubu, pokud zůstane, tak se jim stane. A myslím si, že Bayern dost koketuje s Haalandem, nebo minimálně i na veřejnost bylo, prosáklo prostě na veřejnost, že Bayern měl schůzky s Haalandem nebo s jeho agentem. A myslím si, že i tohle, ono je asi jasný, že Bayern ho nakonec nekoupí a nakonec tam nepůjde. Jasné asi. Ale podle mě Bayern se minimálně snažil Haalanda vzít za kdyby to bylo za, víš, klasicky to udělat tím stylem, že prostě, hele, dáme mu méně peněz než někdo ostatní, ale bude chtít jakoby k nám, tak veme i méně peněz. A myslím si, že za ty podmínky, za který Haaland půjde pravděpodobně do City, tak tam je to prostě jakoby úplně nereálný pro Bayern. Ale už jenom to, že se s ním scházeli, že na veřejnost řekli, že by byla blbost se o takovýho útočníka nezajímat, když je k dispozici a tak dále, tak to si myslím, že taky úplně moc nepomohlo vztahu Lewandowski-Bayern a já to z pozice Lewandowského chápu. On je nejlepší útočník na světě a řeší se tady, že nějaký mladý kluk ho nahradí. No, víš, a řeši jste, že ho nějaký mladý kluk nahradí, který dal sotva polovinu gólu toho, co on. A to jak letos, tak i minulý rok. Leva prostě Haalanda totálně převálcoval. A tohle za mě taky tomu vztahu úplně nemuselo pomoct. A očekával bych, že Bayern o něj bude mít větší zájem a že to nebude takový, že... Víš, já jsem četl některé ty vyhlášení u Fabricia, že no jasně, o Haalanda, teda o Lewandowského máme zájem a budeme s ním jednat. Stejně jako budeme jednat, nevím, s Millerem, já nevím, komu ještě všemu končí kontrakt. Já bych očekával trošku jako speciální zacházení s tím Lewandowským, jakoby takový, že on by měl být ta priorita, že OK, prodloužit s ním a potom řešit ostatní hráče, ať už to je kdokoliv. Takže to je asi jenom takový můj pohled, proč ten Lewandowský nad tím uvažuje. Na druhou stranu si myslím, že Barcelona je nesmysl prostě. To je blbost. Nemají ho jak zaplatit Bayern, jestli ho Bayern prodá, tak jsou blázni. A i kdyby ho měli prodávat, tak podle mě musí odejít minimálně za 60 milionů. A i za těch 60 je to extrémně málo. Extrémně málo. I když má rok do konce kontraktu, ten Borec ti zajebe minimálně 30, spíš 40 gólů za rok. A to prostě jeho pustit je úplná šílenost. Takže prostě já si myslím, že jednak by Barca musela za ní vypláznout, dejme tomu něco mezi 50-60 milionama, což už tak je za mě pod cenu, ale museli by to za ní vypláznout. Ale to by Barca mohla podle mě naškrabat někde. No to by mohla, ale plus ještě ten obrovský plat, že on bere 25 a chce víc, že jo. Takže to je, a je zaslouženě, naprosto zaslouženě chce takovejhle plat, jo. Takže to... Já si nemyslím, že ten přestup do Barcelony je reálný a dokonce já bych ho Barceloně ani nedoporučoval. Za mě to je taková ta cesta, kterou přesně Barcelona šla předtím. Jo, že prostě chtěli na sílu tam mít jako hvězdný jméno a prostě, kdyby Bayern měl dát velký peníze Levovi, naprosto to chápu a yes, dejte mu to. Ale z pohledu Barcelony bych do toho nešel, protože jsou prostě v úplně jiný situaci. Oni nevyhrajou příští rok Ligu mistrů, zatímco Bayern může. A Lewandowski je ten nástroj, který ti pomůže vyhrát Ligu mistrů. Ale kokos, ty vole, podepisovat Lewandowského, který mu je 33, bude mít kolik před sebou? 3 roky má na to úrovni možná podle mě před sebou.
tak podepisovat ho, ty vole, za 60 mega plus ještě mu dát obrovský plat. Za mě by z pohledu Barci bylo lepší investovat do někoho mladšího, koho tam můžou mít na delší dobu, právě kvůli těm jiným finančním problémům. Že víš, že prostě máš finanční problémy, tak nekoupíš ty pičo za takovou raketu hráče, který mu je 33. A už ani nespeněžíš. No, už nemá šanci speněžit, jak když se ti nechytne, tak odejde zadarmo. A tohle je za mě prostě bullshit ze strany Barcelony. Je to takový to klasický, že ty vole, na cukříčky, víš, jakože pojďme koupit někoho, koho každý chce a je to hrozně hezký. Ale za mě ze strany Barci je to prostě bullshit. Pochopil bych to ze streamu, z týmu, který jsou finančně nezávislí. Takže bych to pochopil, kdyby po něm šla Chelsea, to bych brutálně chápal, to by byl výborný tak ze strany Chelsea. City bude mít Haalanda, tam to neřeším, ale jo, kdyby tam nešel Haaland, tak jo. Ze strany Paříže by to dával extrémní smysl, to jako, jako jednoznačně, to jako Paříž, pokud půjde po někom jiným, a to už, že se nesnaží o Lewandowského, jsou za mě úplný kokoti. Celá Paříž. Protože však máš nejlepší útočníka, on tam nemají čistou devítku a nesnaží se o Levu. Absolutní skandál. Zas tam koupí nějakýho týpka z karnevalu. A víš, že tohle je za mě spíš ten problém, ale nevěřím tomu, že by nakonec klapla ta Barcelona. A odchod z klubu? Že ako to ty vlastně predvídaš? Lebo chcem trošku ještě v závere možno prebrať alternatívy. Ako reálně pred tromi dňami vyšlo, že by to mohl být Ronaldo. Ale píčovina. Prečo? Nechci. Ne, Roncek zůstane v United. Hele, jasně, je to možnost teoreticky, když dám pryč ty osobní věci, já nechci kurva, aby odcházel z United, já omiluju. Takže jako ne, když dám pryč ty osobní, tak by to dávalo smysl. Je to záruka gólu a why not? Prostě jako... Malá prestupová čiastka, plat menší jako Leva a bude hrát Ligu mistrů, v Německu nikdy nehrál. No, v Německu nikdy ne. Z pohledu Ronaldo to dává samozřejmě smysl, z pohledu Bayernu taky. Já vím, že je starší a tak dále, ale on tam prostě bude sypat goly stejně jako Leva. Ale já osobně si myslím, že to zůstane tak, že Leva zůstane v Bayernu. To je můj pohled. Prodlouží kontrakt, ale mu ne. Jo, já si myslím, že nakonec prodlouží kontrakt. Myslím si, že jsou to takový jako dohady, který... Není to Ramos styl, že prostě... říká, že chce odejít a je to jenom kvůli větší smlouvě, tomu nevěřím. Já si myslím, že reálně přemýšlí o odchodu, ale nakonec bych si sadil spíš na to, že zůstane v Bayernu. Mm-hmm. Štěpán, čo ty a ten Lewandowski, ty jsi se už loučil, že jakože pohoda. Myslíš, že odjde a máš nějaké alternativy, které se ti jako pozdávají? Loučil ne, já jsem říkal, že kdyby, takhle jsem to myslel, já jsem myslel, že kdyby odešel, tak bych mu nic nezazdýval, ale jsem rád zase, co říkal Práža, protože mě navedl na myšlenky, které bych třeba zapomněl, a to je přesně, si teda budem notovat, nevím, jestli to bude záživný, ale prosáklo, že se Haaland setkal se Salihamidžičem a to je přesně ten důvod, proč jsem mluvil o tom, že bych to tomu Lewandowskému nezazdýval. Jo, Praž ho to přesně řekl, všechno, i tohle to. Protože si může za to, co všechno udělal pro Bayern, připadat nedoceněné je špatný slovo, ale druhoradý. Že by se měli prostě k němu víc vážit. Mm-hmm. No, prostě najednou tak schází se s druhým dalším útočníkem a ví, že prostě pro tyhle ty dva v tom týmu není místo. I když jsme se bavili o tom rozestavení, tak já jsem tak snil o Haalandovi, že jsem mluvil o tom, že by se klidně dalo hrát s oběma, jo, jenom i proto, kdybych jakože takovýhle hráči se jim říká na rovinu, i třeba Ronaldovi do Manchesteru, ano, my když tě koupíme, tak budeš hrát, máš to zaručený, tak takovýhle hráči na to můžou mít nárok, takových je zlomek. Tak i jsem říkal, i když vlastně jsou to obě dvě klasické devítky, tak bych si dovedl představit, že Lewandowski by byla ta devítka klasická a Haaland by tam byl někde prostě za ním, jako Thomas Müller, takový prostě všeho hráč. Ale ať se vrátím k tomu odchodu, takže přesně bych chápal, že vlastně může být naštvaný, že vlastně Bayern tady dělá námluvy s dalšíma hráčema, a to my nevíme, k tomu se ani o tom nebavíme tady. Co se můžou dozvídat od manažerů, to je jako když vám kamarád něco řekne, že tamhle třeba někdo něco říkal, ženský, že se navzájem něco říkají. Bayern může tam rozjíždět hry, protože ví, že Lewandowski je na dva roky
s hráčima, o kterých se bavíme v té skupině, co bychom mohli, protože Bayern, jestli má pustit Lewandowski, ono nepustí, jestli nebude mít náhradu. Minimálně někoho, tak ho nepustí. Ale já si dovedu představit nějaký 2-3 hráče, kde by tam to mohlo být a za těch 60 mega, že by si řekli, hele, za rok, kdo nám zaručí, že dá 30 gólů v té další sezóně, v té další by to dál, já myslím v tu napřes rok, jo. Že by ho teď prodali za 60 milionů a tu další sezónu už prostě Lewandowski za 2 roky nemusí být to, co je dneska. A ty tam vyletěl Haller třeba do vzduchu, že jo. To jsme nějak v té skupině naší vůbec nezmiňovali, ale myslím, že mu skončí smlouva už příští rok v Ajaxu. A to vidím, že je žhavý zboží a že s tím servisem, co má Bayern za sebou, takže by Haller byl schopný taky dát 25 gólů v Mnichově. Jo? Nebo třeba jí dá i 30. Nevím. Takže tohle to se můžete Lewandowski dozvědět. Hele, byl tady na námluvách se Salihamidžičem Haaland. Do toho manažer může říct, hele, tamhle jsou nějaký námluvy i s Hallerem a Lewandowski může být oprávněně nasraný a může chtít i proto odejít do Barcelony a je to ten jazyček na vahách, kde přemýšlí nad tím udělat tady rekordy a nebo zkusit ještě něco novýho, že jo, s manželkou, do tepla, s dětma, co má, jo, ta dělá nějakou cvičitelku, běhá tam po pláži v Barceloně, jo, takže já to jako lidsky to chápu. A co ty a Ronaldo v Bayerně? To je další věc, co mi Práša řekl. To se budou hrozně všichni divit, ale já se tohle přesně říkal. Jestli tady má někdo 2 roky dávat strašně gólu, tak dával by je Lewandowski a dával by je i Ronaldo. A marketingově pro Bayern geniální. Jo, takže jako jak jsem toho Ronalda nenáviděl, Real Madrid, největší konkurent, prostě úplně postupy přes nás, nezasloužený, jo, prostě největší nenávist, Ronaldo, za to, že nám prostě ty góly dal, že ještě se tam na nás ukazuje, jakože, jo, dal 40 gólů, prostě, člověk byl tam i z toho třetího patra ze 100 metrů, prostě něco chtěl, no, to je jedno. A dovedu si to představit, jo, prostě pro mě by to nebylo, jak si vidím spoustu fanoušků, vůbec, Ronaldo, to vůbec k nám nepatří, to vůbec se nehodí k Bayernu, tak jako nehodilo by se to, kdyby mu bylo 25 let a dávat mu nějaký extrémní prachy a tak, ale teďkon přesně jak říkal Práž, já nevím, Manchester podepsal na 2 roky. 2 plus opci, ano. Tak já myslím, že finančně přes ten marketing, no, jako záleží, co ten hák, že jo, prostě, jak bude pravda, že s ním nepočítá, počítá, to by se ho mohlo dotknout a kdyby pak měl přijít za méně peněz než Lewandowski, tak on tam dá těch gólů podobně. A je to, hele, tam je chyba s tím Sanem, tam je chyba, zase se k němu vrátím. Bayern vždycky kupoval hráče, který po lidský stránce věděli, že chtějí a že prostě makají, že jsou to dříči. Jo, to bylo to, že se prostě, když se kupoval hráč, tak se nekupoval jako do Barcelony, že jo, prostě. Griezmann, když to vezmeme zpětně, jo, a další věci. Prostě tady se kupoval i po charakterní stránce hráč, který prostě tomu týmu dá všechno. A to ten Ronaldo by dal všude, že jo, to teď je vidět, jak se hádá se spoluhráčema, jak ho sere, že neposlouchají, tak jako když on byl mladý, jak vlastně, takže tam jde vidět to, proč třeba my ten fotbal, když se o něm bavíme, nemáme z toho žádný prachy, tak ho milujeme, protože chceme vyhrávat a nejdeme si jen tak někam zahrát. A to prostě je Ronaldo. Ronaldo je vítěz. A takže já bych kus za kus tohle výměnu bral s tím, že by ten Lewandowski chtěl odejít. Takže jako bych, pro mě by to v tomhle případě prostě nebyla ztráta a ještě by na tom Bayern vydělal. Strašně by na tom vydělal. To je asi pravda. Jako určitě i po marketingové stránce obecně Bundeslize by to hrozně pomohlo, Bayernu by to extrémně pomohlo. S tím, že United nemá vůbec žádný důvod ho pouštět, jediný je prostě kolegiálnost. Že prostě Ronaldo je úplně jiný level, Ronaldo prostě mimo ligu mistrů je prostě urážka pro něj. A jediný důvod, United nemá vůbec žádný důvod ho pouštět, aby na něm vydělali, jestli i kdyby oni ho koupili za 15, i kdyby ho měli prodat za 50, tak United nemá vůbec žádný důvod za to pade prodávat.
United se mnohem víc vyplatí, když se ho v týmu nechají a finančně a herně, o tom ani nemluvím, to je jako úplně jednoznačný. Ale spíš si myslím, že kdyby United byl v Lize mistrů, tak není vůbec řeč a United ho nepustí za žádnou cenu. Ale to, že United v Lize mistrů příští rok nebude, by podle mě mohlo trošku zahrát na těch miskách toho, že by možná United byli takový, že by řekli, hele, prostě pro klub si toho udělal tolik, chápem, že tvoje kariéra se chýlí ke konci a když tady přijde nabídka z Bayernu, tak ho tam třeba, by ho tam třeba jako pustili. No. To je, ale to je podle mě jediný důvod, že proč, nebo jak by Ronaldo mohl odejít, no, že by prostě on o ten přestup požádal a United vedení by ho tam z dobrý vůle pustilo, ale to, že by ho klub chtěl prodat nebo se ho zbavit, nebo že by na něm United přemýšleli, jestli na něm vydělají, tak tam je to úplně jako bez šance, no. Tam on vydělá klubu mnohem víc, než za kolik se prodá. Štěpán se hlásil. Zase skvělá myšlenka, přesně to jako Lewandowski, kdyby měl zůstat Bayernu, tak je to přesně honění se za počtem gólu Gerda Millera, protože tomu pak do konce jeho života a možná pak už všech dalších životů nikdo už nevezme ten titul, jestli to zvládne tam ještě hrát 2 roky a dá 2x30 gólů. Ale Ronaldo přesně to samý chce mít v Lize mistrů. On tam furt cítí za zádama toho Messiho, který teda jako se zabrzdil, ale nikdy neví, a jestli teď má přijít o dalších 8 že jo, gólů v Lize mistrů a měl být do nějakého klubu, tak ono moc klubu není, který by o něj z té špičky, co může vyhrát Ligu mistrů, mohlo stát, kde si Mbappé, že jo, zůstane třeba v Paříži a tak. Do Realu se už prostě tam už se taky nevrátí, takže by potom byla ta možnost, kde by se mohl dostat až hodně vysoko a dát hodně gólů v té sezóně, by bylo přesně Bayern. Ale všechno podmiňuji tomu, že ten Lewandowski by tam nechtěl být a odešel. Já jsem říkal, že by se to externě vyplatilo, chci to narovnat na tu myšlenku po té ekonomické stránce, po té marketingové, co řekl Práža. Jo? Já jako po té samozřejmě lidské stránce a fanouška si přeju, aby Lewandowski zůstal a podepsal ještě další sezónu, nebo plus 2 roky, že by tam byl ještě od dneška další 3 sezóny. Jo, podle mě tam ty góly dávat bude, ale říkám, nebudu mu nadávat, když bude chtít jít do té Barcelony, s dětma se koupat v moři každý den a pochopím to. Jo, a pak musím hledat další možnosti a jedna z těch možností by byl Ronaldo, s kterým bych já neměl problém. To asi žádný, no. Jak se na to koukáš ty, Vilko, Ronaldo v Bayernu? Jak z pohledu fanouška United, tak z pohledu Bayernu? Z pohledu fanouška United mi to samozřejmě vadilo. Já nechci, aby Ronaldo odcházel, ale jednoducho dává to zmysel. Dává to zmysel, nie je to žádných 100 milionů za Ronalda, který by Bayern musel vysoliť. Bude to adekvátna cena, směšná cena, povím to. Kolik si myslíš, že by to mohlo být? 20 milionů. Viac neverím, tu nebude nič extrémne, fakt tomu neverím. To Bayern... A myslíš si, že i po tom, co nasázal tolik gólů letos v tak tragickým United? Jasné, tak aj v Juventuse ich dával a išiel za 15. No to jo, ale v Juventuse bol rozdíl, že v Juventuse ho fakt chtěli zbavit, oni tam nechtěli, že jo? No nechtěli, no ale on chcel odísť, vieš. No to jo, no, ale jako v United to se ho podle mě budou snažit přesvědčit. No presvedčiť áno, ale ja si myslím, že to fakt nebude nič veľké. Fakt 30 miliónov za mňa max. Ja neverím, že viacej. Plat podobný vlastne Lewandowskému. Ronaldo má už aj teraz nejakých 22, ak sa nemýlim, a to je United. Prešiel ďalší rok, takže myslím, že to by to bolo jednak jednej. Možno by mal ešte menej, ako má aktuálne Lewandowski. Čiže možno by kabína trošku utrpela, že prišiel nový hráč a dostal veľké prachy, ale na druhej strane dostali ich aj Sané, dostali ich aj Lukas a teď. A na druhej strane je to Ronaldo, takže ono to jednoducho vyznie to možno šialenie pred pol rokom, ale keď sa to pozerám teraz, tak ja si aj tak tajne myslím, že sa to presne udeje. Nemyslím si, že Lewandowski ostane v Bayerne Mníchov. Ja si myslím práve, že Lewandowski odíde. Aj keď si hrozne pravím, aby ostal a Ronaldo nekaralo nikde odísť, aby ostal v United, no. Ale nejako už to mám v hlave tak nalinajkované, jednoducho Leva ide preč a Ronaldo ide do Bayernu. Takže mám to v hlave a myslím si, že sa to
na veľa percent môže aj stať. Z pohľadu Ronalda dáva zmysel, z pohľadu United to samozrejme po hernej stránke nedáva zmysel, ale ja to nechcem odbiehať veľmi do United, ale ja už som tak frustrovaný a taký, že mne je popravde jedno, kto bude hrať za United, hlavne aby sa už konečne vyhrávalo, takže ja to prežijem odchod Ronalda. A ďalšia vec je tá, že dáva to zmysel aj z pohľadu Bayernu, takže je to proste meč ako svinia. OK. Takže asi toľko. Nejaké ďalšie mená teda už nepadli do útoku a ešte tu máme napísané, že sa vlastne rieši príchod Mazruea a Gravenbercha z Ajaxu. Aktuálna situácia je taká, že Bayern nechce tam vysoliť nejakých zvyšných 5 miliónov či 6 miliónov za Gravenbercha, ale neviem, či to je nejako podstatné. Riešia sa tie prestupy už koľko, 2 mesiace, Luky? Ten Mazrua aj s tým Gravenberchom. Jo, tam už se řeší jenom cena. Ten Mazrua už měl být v Barceloně. Nakonec se začal řešit přestup Gravenbercha a během toho Gravenbercha přišla řeč i na Mazruaho. A teď to vypadá, že půjdou oba tam. Mě teda hodně překvapila nízká cena za Gravenbercha, upřímně. Končí mu kontrakt. Aha, OK, tak to je kvůli tomu. Další leto by mohlo jíst zdarma. Bayern ponúka 17 miliónov plus 6 bonusoch a jak chce 30. Jo, tak tohle jsem přesně četl. Jo. 23 a 30. Takže no. Bayern vlastně 7 miliónov nechce tam dohodit za toho Gravenbercha. Jo, ale to se dohodnou, podle mě se někde setkají, nevím, třeba na 27, 28, to je jedno, ale prostě nějakým způsobem se podle mě domluví, nakonec tam zůstanou. Já jsem osobně zvědavý na toho Mazraouiho. Já ho teda nemám nějak jako nasledovanýho, ale nikdy jsem na ní neslyšel nějakou extra chválu, že by on měl jít někam, mě prakticky, on se začal řešit do top klubu jenom kvůli tomu, že mu končí kontrakt, že on bude úplně zdarma, jakoby teďka v létě. A podle mě on, kdyby jako měl smlouvu ještě na 2 roky, tak nikoho nezajímá. Takže proto mě dost překvapuje, u té Barce jsem to chápal, oni tak berou hráče zadarmo, ale u toho Bayernu mě to docela překvapilo, že mají zájem o něj, protože je to na pravýho beka. A pravý bek je za mě jako, že největší slabina Bayernu, takže... Nebo teď je otázka, že ty stopeři taky nic moc nehrajou, ale očekával jsem na toho pravýho beka někoho jako kvalitnějšího. Za mě ten Mazraoui je spíš tak do rotace s Pavardem, no, že dost možná i nebude jednička. Myslíš, že až tak kriticky? No to já nevím, ale jakože já nemůžu ho úplně ultra kritizovat, protože já jsem ho neviděl extra hrát, ale jakože co jsem si o něm jakoby načetl nebo tak mě přijde jako univerzál, co dokáže prostě zahrát na víc postech. Jo, lebo já jen doplním, že on keď byl mladík, tak on hrál, myslím, buď desiatku, alebo pravého krídelníka. A na toho pravého beka byl prerobený iba. Jo. No, hele uvidíme, já jsem na to sám zvědavej. Ale trošku mě to upřímně jakoby překvapilo, protože jsem neslyšel o něm, že by o něj nějak kluby měli zájem, dokud nepřišla vlastně Barcelona, protože mu končí smlouva. A tak může to být taky, že buď dobrý scouting, ale kto ví, na druhé straně to může být také další pochybné rozhodnutí Bayernu, a to už nevím mi teraz aktuálně posudit. Uvidíme, no. Ale očekával bych tam někoho prověřenějšího, asi takhle, na toho pravého. Na pravého beka asi já. Na druhej strane zase viem, že iný post, ale Sabitzer bol hodne preverený a vidíme, ako to zatiaľ vyzerá, hej, takže... Je to tak, je to ťažko, tak. Ťažko nám to je hodnotiť. Štepán, máš niečo k týmto dvom chlapcom? Jo, to som si tady napsal nejakým tým hráčom, ktorý stojím nejvíc, tak na prvním místě mám Gravenbercha. Takže to zadarmo, proto je tak levnej. A doufám, že to dopadne. A Mazraoui, já když jsem pozoroval výkony Ajaxu, tak mi přišli tyhle ty hráči, co tam lítali, i když teďkon vezmu, teď mám okno, jak hraje za Chelsea. Ziyech? Jak se jmenuje hráč Chelsea, co šel z Ajaxu? Ziyech a Mazraoui. O Ziyechovi se taky totiž chvilku mluvilo o tom, že by mohl jít do Bayernu. Mně přišli tak živelný a fantastický, a když to vezmu srovnání s tím, že by třeba Pavard hrál central beka,
S Lukasem, s Pamekánem, ty taky můžou být na centrálech a měli bychom tam nějakou prostě rezervu, možnost alternativy. Tak mi to proti tomu Staniši, když vezmu hodnotu asi 3 miliony euro, do toho tam byl ten Odezharman, ani si nespomeneme už, jak se jmenoval ten z Realu Madrid, ten Traget. Tak tohle je strašný posun, že bychom na pravý straně měli Mazzarulio. A i když jsem vám tady říkal ty statistiky s tím Stanišičem, na kterého se nikdo nespomene, tak my na 4 beky jsme skvělí. A na 4 vzadu. A na 2 stopery, 2 beky. A s nimi to bylo, jako bych řekl, že by byl problém obrany s tím vyřešený. S tím, že ještě, já vás zase naseru. A když kým jich pravý bek? Tak my měli problém. Tak máme rezervu na pravýho beka mít vítěze Ligy mistrů, to jsem vám tady zapomněl říkat, když jsem vlastně tady měl napsaný do toho Saného, kdy vždycky prohrál čtvrtfinále nebo i osmifinále, tak jsem tady měl 19 až 2020 Bayern vítěz, Sané nehrál a mám tady poznámku Kimmich RB, kdy vlastně už... Jakože šel do Lipska na chvilku. Jakože hrál pravýho beka v tom finále, protože samozřejmě jsme měli zraněnýho, takže on musel za Pavard nehrál v finále. Takže ten centr na toho Komana z toho pravýho beka, kde se tam dostal trošku k tomu středu, poslal Kimmich. A jestli Kimmich si myslí, že mu Guardiola přitakával, že bude střední záložník a že na to je skvělej, tak já bych mu řekl, že trenér rozhoduje, kde se bude hrát. A jestli budeme mít ve středu Gravenbercha s Gereckou a budou se tam točit s Kimmichem, aby Kimmich byl taky spokojený, tak furt... Mně se líbí, když ti hráči hrajou furt stejnou pozici. Ne, že jednou hraje, Sané hrál v této sezóně více než 5 zápasů klasický křídlo, více než 5 zápasů hrál záložníka, prostě jsme hráli na 3 beky, na 3 stopery, a pak hrál více než 5 zápasů na středním záložníkovi. Ale když by 3 hráči alternovali na defenzivním záložníkovi, Kimmich, Gerecka, víme, a Gerecka je taky často zraněný. To se jako nebude zlepšovat. A Gravenberg do toho. A plus by tam byla alternativa, že by se nám zranil Mazraoui, anebo Pavard na pravém beku, a prostě jenom bychom si řekli, ale Pavard prostě to nedá, my potřebujeme, aby tam ten pravý bek lítal, jako lítal Kimmich ve finále s Paříží. Tak by prostě tady byla možnost i dát Kimmicha na pravýho beka a my bychom měli skvělý střed Gravenberg, Gerecka na defenzivním středu. A před nima Musiala, Miller. Takže mě tyhle ty posily přijdou jako skvělý, jo? I ten Mazraoui, jak říkáte, že moc jako nevíte, ale že moc teda se vám nepozdává na to, že potřebujeme pravýho beka, vy jste tenkrát zmiňovali Volkra, nebo, ale to jste tak jako říkali, že by to byl ten top Bayern, ale k tomu jsem se taky dneska chtěl dostat, že my máme omezený prostředky, ačkoliv to nějaký fanouci nechtějí slyšet a furt remcají, proč nekupujeme od nich. Jedním dechem řeknou, že se jim líbí, že Bayernu fandí, protože je to nejlíp řízený ekonomický klub, a druhou větou řeknou, že Bayern málo nakupuje. Jo, to prostě jako nejde dělat dohromady, kupovat ty nejlepší, nejdražší hráče a být zároveň nejlíp řízený klub, jo, s těma prostředkama, co jsou v Mnichově a co byly ty 2 roky po tom covidu. A ještě každý doufá, že se to rozjede, ale furt jakoby třeba ještě uvažuje o tom, že třeba, jako my teď už se to nepřipouštíme, ale třeba na podzim zase nebudou chodit plný stadion. Jo, no jasně. Teď už jako na to lidi nechle zapomínají, že 2 měsíce tady si žijeme. Teď v Mnichově v metru každý má roušku. Jo, teď chci říct, že jako tady jsme na to hrozně rychle zapomněli, že už se nic neděje, jo, ale... Oni musí myslet i na zadní vrátka, nemůžou se pouštět do úplně extra velkých akcí a kupovat prostě hráče za 80 milionů euro. Už jsme koupili jednoho levýho beka za 80 milionů euro, Lukase, jo. Takže druhý asi za 80 milionů nekoupíme, takže mi přijde Mazraoui za 20. Teda on by byl zadarmo, jemu končí smlouva, on by byl zadarmo, ale hodnotu má 20 milionů euro na Transfermarkt. Takže to by byl výrazný posun oproti těm Stanišič, anebo ten náhradník v Reálu, co u nás byl ty 2 roky zpátky. Odriozola. Ano, Odriozola, to je ono. Jak nějaký jídlo, to zní italský.
Dobré, Luky, máme všetko. Na ready? Jo. Jsi ještě povídal. Ale jen tak povídaj něco. Už tam nemáme žádný tému, jo? Končíme takhle. Jo, 2 hodiny. Aha. Jako něco jsem preskočil, ale že... můžeme. Počkej, můžu ještě jednu věc, mě napadá téma za vás. My jsme k tomu Ronaldovi jsme se dostali jakoby náhodou, mě vůbec nenapadlo ho říct, mě nahrál Práža, nebo ty jsi se na to zeptal a já jsem to potvrdil. Ale já myslel, že se budeme bavit jako ještě o alternativách za Lewandowského. No já jsem se pýtal, či nemáte nějaké jiné jména ještě a vy jste neodpovedali, tak jsem šel ďalej. No, tak já nevím, toho Halera, jako Halera nikdo nechce. Hele, podle mě... Co říkáte na Halera, máme... který mu skončí za rok smlouva? Tam je problém, že on Haler byl ve West Hamu, kde totálně vyhořel, kde byl fakt jakoby špatnej. Takže tomu hodně ubírá kredit a podle mě i proto není v konverzacích na ty top kluby. Na druhou stranu, prostě hrát ve West Hamu, který je fakt defenzivní a nakopává na hlavu, musíš tam vyhrávat souboje, udržet míč a hrát v Bayernu, kde ti to sypou do vápna a máš vyhrávat, je taky velký jako rozdíl. No. Takže já toho, u toho Halera jsem takový jako na vážkách, hele, asi bych se tomu nebránil, ale nesměla by to být jediná možnost. Museli by přijít jako, nesmělo by to být, že přijde jenom Haller a nikdo jiný. A že náhrada za Lewandowského. To by podle mě byl přestřel a to by jako nedopadlo dobře. Kdyby sám Haller byl náhrada, ale kdyby to bylo, že si to rozdělí 2 hráči, minuty Lewandowského, tak bych se tomu jako vůbec nebránil a Haller by klidně mohl být jeden z nich. Tak veľa útočníků nie je ani nějak k dispozici, veľa lacných ještě útočníků, když je za Darwina Núñez za Benfiky chcú 80. Čiže no veľa lacných útočníkov nie je, takže toto je nejaká cesta, možno zobrať práve 2, ak teda žiadny top nebude k dispozícii a poďme si úprimne, žiadny top nebude k dispozícii. K dispozícii Roncek. Bude Ronaldo a that's it, nikto iný top nie je k dispozícii, nikto. Takže sa budete smát, že přeceňujete českých hráče, ačkoliv sme tady komentátori z Česka. Ale dost, a by to asi fanoušky zajímalo, když já byl vždycky proti tomu, protože jsem vždycky říkal, že český hráč způsobí naplaveninu do Bayernu fanoušků. Ale je to tady ještě Šik, že jo? Který zná německý prostředí, daří se mu tam. A no, ale Šik s někým, Šik s někým. Šik je taky možnost a pak ještě mě, ale takový... My tam potřebujeme bombera, jo, s těma křídlama, co máme, to s tím Ronaldem, tomu jsme se ještě nedostali, že pozičně to není, jakoby, to je jediný, co tam trošku vadí, že pozičně prostě Ronaldo není 9, že jo. Je. Yeah. Že tam by byl 9, jo, u nás. I v United je 9. Jo. Jako jasná jednotka, či jeden v útoku stojí, sám. Jo, jedině, jako bylo pár zápasů, kdy hrál ve dvojici s Cavanem, a možná bylo pár zápasů, kdy dohrával zápas na křídle, ale to bylo jakoby, že se prostě dotahoval výsledek a byl tam jak Cavani, tak Ronaldo, ale jakože naprosto drtivou většinu zápasů hraje on sám v útoku a pak už záleží, jaký je zbytek rozestavení, jestli jsou 2 křídla nebo co se tam děje jinýho, ale drtivou většinu hrál on jako čistá 9. Jo, 95% povedzme, sám na hrotě. Já ho často vidím, jak tam je lítá z té levé strany a tak, no, takže jako, kdyby to nemělo být omezení na ty naše křídla, tak by to bylo... To vůbec nemá s tím nic společného, že on je fakt úplně čistá 9, jakoby jediný tak možná více, že víc si naběhne do toho, nebo zběhne za zápas do křídla, že on má rád jakoby míč. Takže on si rád zběhne na narážečku, ťukne si, zběhne si třeba na křídlo. A z té levé strany přirozeně se ťahá víc na zakončení, no. Jo, ale není to tak, že by si to tam bral, dribloval nebo něco takového. On se tam veme, ťukne, ale to je spíše neschopností zbytku hráčů. On si prostě stahuje do středu hřiště, protože jsou ty hráči neschopní udržet míč. Tak se tam jakoby stahuje on, ale v momentě, kdyby to byl normálně funkční tým, jako je v Bayernu, tak on nemá vůbec důvod se tady stahovat, aby se jakoby dotkl aspoň míče, že právě naopak může být v útoku a tam je to pro něj nejlepší, on je jakože určitě, jako, teď už je úplně jako jednoznačně čistá 9, no, že nemá s křídlem vůbec nic společného už. Souhlasím.
alternatíva v podobe Šíka, ktorú si povedal Štepán, tak mne sa to akože pozdáva, ja nie som proti, len proste vždycky to musí byť s niekým. Ja by som samému Šikimu neveril proste. A byl by drahej Páťa. Páťa by ako nestál ako málo, Páťa by stal 60. Ale zase medzi nemeckými 60. klubmi, povedzme si úprimne, tie obchody sú niekedy veľmi lacné. No, myslíš si, že by Páťu pustili podpade? Tak to by mě šokovalo. Já si myslím, že ano. Tak to, jako já bych byl naprosto šokovaný, kdyby Šikyho po teďka, po tom euru, plus po téhle sezóně, pustili třeba za 40 mega. To by bylo za mě, jako, no, to bych byl úplně v píči z toho, kdyby se to stalo. Mm-hmm. Podle mě jako Šiky půjde úplně minimálně za pade. A to ještě v rámci Bundesligy, že pokud by měl jít do Anglie, tak půjde za 70. OK. Jakože, no jako, já se jdu schválně podívat i za kolik on přišel, ale, že víš, že to, jako, no jako hodně by mě to překvapilo takhle, no, že on přišel, hele, on přišel kámo za 26 do Leverkusenu, jo, za 26, a to bylo 2 roky zpátky, v době, kdy se mu nepovedlo angažmá v Římě. Za 26 mega, to je, takže kdyby teďka šel za 40, tak je to prakticky o 14 milionů víc za to, že byl nejlepší střelec Eura, což ti dodává hype jak svině, a teďka letos měl snad víc gólů jak Haaland v lize. To je podle mě úplný nesmysl, že by šel pod pade. OK. Zavňaj. Cože? 50, viac nie. Jako 50, ale je úplný minimum. Minimum, a to jenom kvůli tomu, že je to v rámci Bayernu. Kdyby měl jít do Chelsea, nebo do Arsenalu, nebo do něčeho takového, tak prostě to bude minimálně 70. Že tam podle. No ale tak jakoby, vem si toho Nuneze, že jo? Ten tam klepe někde v Portugalsku, tyve. Se tam párkrát trefil do brány a už za něj chtějí 80, že jo? A to není borec, který to dokázal jak na Euro, tak v Bundesliga. Ale je mladší. A má víc gólů furt jak Haaland. Je mladší, nezraněný, nahypovaný, prehypovaný. To jsou jednoducho velké body pro něho. No jasně, ale furt nesmíme zapomínat na to, že Šiky byl nejlepší střelec Eura s Ronskem, že jo? Ano, která za Šikyho sekení sady blázon. Nevím, ale podle mě, jako, aby šel pod pade, je blbost. No, to si myslím, že tam je blbý to zranění. No. To je jediné, co ať jsem tam nikdy nechtěl Čechy, abych tam viděl, že najednou mi připlou velký fanoušci, fani kvůli Čechovi, Bayernu, a tak se mě líbí prostě, když zakončuje, ale vadí mi ty zranění. To je prostě strašná bolístka. To je jako, tam si myslím, že mu to musí taky hodně srazit cenu, když se podíváme, kolik času strávil v Římě mezi zraněnýma, teď zase v Leverkusenu. U nás nehrál za reprezentaci kvůli tomu, že jo, takže on je na to hodně háklivý. No. A ještě teda, abyste se nerozloučil, já jsem slyšel, že už Velko ozýval. Že už nám dával ostentativně najevo, že se s náma chce rozloučit. V obránce. Ten Christensen, vy možná toho víte víc než já, ten už je jako hotovej, že půjde k těm zoufalcům do Barcelony. Ofiko, ale on je těžký průměrák, kámo, ten by ničemu nepomohl Bayernu, za mě je to jakože prostě průměrný hráč, není vůbec jako srovná, neměl by na základ Bayernu ani náhodou, že jako nehraje ani v té Chelsea jako pravidelně v základu. Ako na základ Bayernu by kámo nehožel. Možno mal v aktuální situaci. Ale nebyl by to žádný hype. Ale vem si právě, že nám odchází Zíle a ten druhý centrální back, kvůli kterému jsme nehráli na 4 backy, Velkou asi. To byl důvod, proč se toho bál Nagelsmann, že vlastně se bál postavit buď Stanišiče, anebo se bál postavit Koasio. To byl důvod, proč hrál na 3 backy. A myslím si, že kdyby tam byl Christensen, že bychom na ty 4 vzadu hráli. Takže to je jedna možnost a druhá možnost. Je to možný, ale za mě je průměrák prostě, že je hrozně přehypovaný. Já si myslím, že si mi nepotvrdíte, že ta Barcelona bere 6 milionů, nebo chce 6 milionů, to jsem se někde dočet, a Zíle chtěl snad 10 nebo 12, jo. Ale to byl důvod, proč mu to nedali potom, co chtěla 15 Koman, takže vlastně na to podobný si skoro myslel Zíle. A potom je tady, to je i pro fanoušky Bayernu, volný back, co by zase přišel zadarmo, a to je z Mönchengladbachu Ginter. Matthias Ginter. Jo, Ginter je dobrý. Takže ten by tam mohl být za toho Koasio, o kterým se přemýšlí, že by mohl jít na hostovačku, anebo ještě chvilku počkat, protože je fakt hrozně mladý.
Ale ty zápasy, co letos nastoupil, podívejte se, ať jsme se chytali za hlavu o Pamecano Kouassi, tak my jsme je vyhráli. Hodně vysoko, 4-1. Asi to bylo i náhodou štěstí, možná proto ten Nagelsmann si to prostě nedovolil tam proti Villarrealu dát. No. A já říkám, já uznávám, že po bitvě je každý generál, takže teď po tom, co se vypadlo, se mi to mluví hezky, že tam měly být 4 obráci a ne 3. Mm. Aspoň vidíte, že ta porážka s tím Villarrealem ve mně furt prostě je, protože to je... Jo, tam je to nasralo z té rivality Paříž, prostě jo, tady si chceš dokázat jakoby s ostatníma, co fandí, jakoby United, že jo, Chelsea, že jo, Liverpoolu, tak jim se chceš vysmát, že jo, že prostě fandí nějaký šašci, vole, Paříži, to je úplný dno, ale... My vlastně jsme vypadli z Villarrealem, jo, což je prostě ještě jako větší sračka, no. Pozdravíme, kluku. Já si tady dolejvám, vidíte, že jsem vypil s váma láhev vína, to bez ty jedné skleničky, co mi ukradla manželka na 1. máje. Ale bylo to fajn. Yes, dali jsme drinčíky, pohoda. No, a já souhlasím, jako Paří jsou špíny. Za to já bych za ním v životě nehrál. Nejsem Vlko. Vlko za ním ťuká na manažeru, tam nutíme si ho, aby běhal a tak. Koupil tam Pogbu, Dybalu, samý TikTokery. Takže tak, tak máme asi všechno, ne Vlko? Jo, máme. Máme všechno. No dobrý, tak děkujem Štěpánovi, že dorazil takhle. Pokecali jsme, byla sranda. A s váma se vidíme zas někdy příště, tak se mějte hezky, ahoj. Ahoj. Maradona, Diego, Marado, tady máte 50+1, vole, za Neapol, vole, vyhrál tituly, vole, za chudáky, vole, a dokázal to, vole, Diego. Arrivederci. Kukus. Kupte Ronaldo, mám taky vyhraje titul. A je v Lize mistrů. Ach jo. Tak pa.